Dobrý večer, vážení hosté. Vítejte na pro nás vlastně posledním večeru z dvoutýdenního maratonu festivalu Jeden svět v Ostravě. Díky za to, že jste dneska večer došli a že se zapojíte, 100% doufám, že se zapojíte do debaty, kterou jsme nazvali, abych si to připomněl, občanská společnost jako základ stability. Ale dneska večer se budeme bavit o občanské společnosti, o demokracii, o aktivních lidech, o spolcích, o neziskovkách a o tom, co se dá dělat prospěšného, aniž byste třeba byli součástí nějakého složitějšího systému institucí a podobně, a co to vlastně znamená. Máme připravených spoustu otázek. Moje jméno je Dan Končina, společně s týmem Jednoho světa jsme moc rádi, že jste celý týden, nebo doufám, že někteří z vás chodili na filmy, že jste chodili na projekce a na debaty po těch filmech. Měli jsme strašnou spoustu různých zajímavých témat a hostů, ještě nám z toho teďka se trošku točí hlava, ale bylo to fajn. Myslíme si, že jsme tak trošku i esencí občanské společnosti. Já to vyvozuju z toho, že těch přibližně 30 dobrovolníků, co ten Jeden svět pořádá tady v Ostravě a realizuje, za to nebere ani korunu. Dělají to rádi, proto aby to zorganizovali vždycky tu akci, tak si něco musí načíst, připravit se na to. Všechno musí dobře proběhnout, kamery musí jet, světla musí svítit, dveře musí být otevřené, vstupenky se musí prodávat. Prostě to musí být všecko zorganizované, aniž by kdokoliv za to pobíral obrovský rozpočet. I když rozpočet na to samozřejmě máme, musíme to propagovat, abyste přišli vůbec. Děkuju. Takže to je potlesk vlastně pro kolegy a ten rozměr, jenom pokud jste o něm nevěděli, tak ten rozměr je takový, že my jsme vlastně jenom jedni z 60 měst v České republice, kde takhle někde třeba i profesně, ale někde taky dobrovolně vlastně někdo takhle pořádá a organizuje filmy, vzdělávací akce a potkává se takhle s lidmi prostě proto, aby se pobavili o tom, co se děje. A tohle se děje v České republice už 27 let a my se učíme dělat tu svoji práci každý rok lépe i díky tomu, že kolem nás je spousta dalších lidí, kteří dělají dobře svoji práci, takže se učíme stále. A proto, abychom si to dnešní téma pěkně rozebrali, tak jsme si dovolili pozvat na dnešní večer 3 hosty. Když říkám my, tak bych chtěl ještě přivítat z našeho týmu kolegu Radka Vigláše, který se mnou bude ten večer moderovat. Budeme se na sebe významně koukat. Hezký večer. Možná si budeme posílat nějaké SMSky, že třeba už to je dlouho, nebo někdo se hlásí a tak dál. Jedním z našich nejvýznamnějších hostů dneska večer je ze 3, je Klára Šimáčková Laurenčíková. Já ji tady dneska večer vítám. Do konce roku 2025 vládní zmocněnkyně pro lidská práva a prozradila na sebe, že nemá kontaktní čočky a jestli někdo znáte v publiku, tak vás nevidí. Jo? Takže i když na ní budete mávat a usmívat se, je to jenom na oko v podstatě. Potom bych si dovolil přivítat Františka Trojana, což je redaktor týdeníku Respekt. František Trojan je dneska přizván protože je vlastně generace, která se zajímá o společnost v České republice, píše o ní a zároveň reprezentuje týdeník, který píše o občanské společnosti, zajímá se o ní a někdy taky do toho vstupuje aktivně. Asi se o tom ještě budeme bavit. No a potom, jako vlastně už tradičně Jeden svět spolupořádáme každý rok, i tady v centru Pant. Jsme moc rádi, že centrum Pant v Ostravě je. A většinou, když se tady koná nějaká akce, nebo když je tady nějaká debata nebo něco takového, tak nenápadně někdo vyjde tady z těch dveří z této kanceláře, prohlásí, o čem to asi tak bude a nenápadně do nich zase zajde ven, takže ho tady vlastně celý večer nevidíte. Ale jenom díky němu jsme tady v Ostravě měli stovky debat na spoustu různých témat a tím navazoval vlastně na předchozí práci pro nakladatelství Moderní dějiny a tím navazuje na svoji práci ve vzdělávacím systému, kde vlastně to, co nepokrývaly školy, to pokrýval on se svými kolegy nebo jeho kolegové v různých publikacích a díky němu si můžete koupit spoustu knížek taky vlastně o demokracii, lidských právech, o svobodě, o bezpráví a my jsme moc rádi, že můžeme i tady vlastně mít ten závěrečný večer, protože si Petrovy práce a to, že je Centrum Pant v Ostravě, nesmírně vážíme, takže bych si dovolil přivítat Petra Pánka.
v nezvyklé roli trošku, tak uvidíte, jak mu to půjde teda. My se budeme s Radkem střídat nějakým způsobem. Velmi rádi, když se do té debaty potom živelně samozřejmě zapojíte. A tím, jak jsme to nazvali, tak jsme si trošku to téma tak nějak i vytkli před závorku. Kdybyste každý z vás tří zkusili, jako, jakkoliv to pojmete, zkusit za sebe říct, co pro vás spojení občanská společnost vůbec představuje. Když jsme vás pozvali a řekli jsme vám, jaký bude název tématu, tak první myšlenky, možná i ty poslední myšlenky předtím, než jste sem přišli, které vám proletěly hlavou, tohle dneska chci říct a o tom jde dneska večer. Já vám předám mikrofon, musíme mluvit na mikrofon, aby jsme se potom v záznamu nedívali na němé tváře. Tak děkuju, já jsem pochopila, že mám možná začít. Tak krásný večer, já jsem moc ráda, že tady můžu být a opravdu se moc omlouvám, protože v nějakém stresu mi neujel vlak, tak jsem, protože nevidím na dálku, ale na blízko, jo, tak jsem si takhle odložila brýle, vyběhla jsem bez těch čoček, takže já od první řady mám všechno v mlze, tak kdyby prosím vás tady byl nějaký kamarád nebo kolega, tak se omlouvám. Je tam víc než 6 lidí každopádně. To ještě nějak detekuju, tak jenom děkuju za pochopení. Když se řekne občanská společnost, tak mě vlastně jako okamžitě vytane na mysl síť, ekosystém, společenství, které, když je zdravé, funkční, propojené, tak vytváří nějakou velmi důležitou bázi toho, z čeho pak vyvěrá spousta velmi důležitých věcí, které tvoří společnost a definují nějaký hodnotový rámec a zdraví té společnosti. Občanskou společnost vnímám jako jednu z vlastně z páteřních struktur a pojistek demokracie. Občanskou společnost vnímám jako entitu, která vlastně rozhýbává spoustu důležitých procesů a mění spoustu důležitých agend. A moc bych si přála, abychom občanskou společnost vnímali jako něco, o co má smysl se starat, co má smysl rozvíjet, o co má smysl pečovat a co má smysl chránit ve chvíli, kdy někdo chce třeba roli občanské společnosti na tvorbě veřejných politik osekat, kdy chce někdo občanskou společnost rozdělovat, kdy chce někdo některé části občanské společnosti ostrakizovat, očerňovat, odřezávat od třeba veřejné podpory. A já jsem prostě vděčná za občanskou společnost. Hrdě se hlásím k tomu, že jsem vždycky sama sebe jako někoho, kdo do občanské společnosti patří, tak to definovala a jsem prostě vděčná všem lidem, kteří se snaží občansky angažovat a zajímají se o věci veřejné a pozvedají svůj hlas. Třeba na obranu různě leckdy nespravedlivě oslabovaných ostatních. Takže děkuji, že tomu věnujeme dneska tenhle večer, protože si myslím, že si to občanská společnost zaslouží a že teď na jednu stranu neprožívá jednoduché časy, ale zároveň ukazuje, jakou má sílu a myslím, že i zatím úspěšně brání demokracii a to, čemu říkáme právní stát. K těm potom konkrétnějším věcem se ještě dostaneme. Já si dovolím teď oslovit Františka, Petře, tebe potom posledního. Františku, jak to vidíš ty? Mně přijde, že to slovo ekosystém je vlastně úplně klíčový, protože taky bylo vlastně první, který mě napadlo, když jsem byl teda osloven, abych se té debaty zúčastnil. Vlastně si představím takový jako ostrůvky, který potom Česku nebo po jakýmkoliv jiném státě tak jsou a může to být vlastně cokoliv. Může to být nezisková organizace, může to být nějaký spolek, který třeba provozuje kavárnu a knihkupectví a který tam zároveň vytváří nějaký společenský a kulturní život. Může to být divadlo, který kromě toho, že hraje 300 let starý divadelní hry, tak zároveň se snaží přemýšlet nad tím, jak ty divadelní hry mohou mít přesah do současnosti a třeba k tomu pořádají i nějaké debaty. Můžou to být třeba studenti a studentky, kterým se nelíbí, jakým směrem míří vláda k veřejnoprávním médiím a proto se sami od sebe rozhodnou, že půjdou ven a že k tomu něco řeknou a neudělají to jenom v Praze. Já jsem z Prahy, tak u nás jako se hodně říká, že se jezdí do těch regionů, potom třeba ty politici nebo ty média, tak já to takhle nevnímám, ale že zkrátka všude kolem potom ti studenti a studentky vyjdou také, těch míst bylo opravdu jako desítky a tak
tak takhle já si tu občanskou společnost představuju. Jako, no, já bych se do toho moc zamotal a moc bych se větvil. Ale tak jsou to taky ostrůvky, které když fungují, když jsou propojený, tak přesně jak říkala Klára, tak to potom vlastně utváří tu kvalitu té demokracie a nějaký veřejný debaty, diskuze v Česku nebo jakýmkoliv jiném státu. Asi nepřekvapím a neprozradím nic tajného, že vlastně s tím nápadem přijít vlastně s tímhletím tématem do té série debat v rámci Jednoho světa přišel Petr. A rád jsem to převzal. Petře, ty si přemýšlel o čem, když nám to vlastně i do té dramaturgie navrhl a když si chtěl tohleto téma vůbec do programu Centra Pan zařadit? Takže a mě potom napadlo pozvat Petra jako hosta, což ho nenapadlo. Takže ještě jednou dobrý večer. Já tím, že vlastně jsem přišel z biznisu a neustále propojuju vlastně biznis, protože mám ještě 2 firmy a tady vlastně tuhletu aktivitu, tak pro mě vlastně občanská společnost je opravdu, beru to hodně široce a prakticky jsou to jakýkoliv jednotlivci, kteří jsou nějakým způsobem aktivní. O těch rolích se asi tady budeme bavit. Ty role jsou různé. Jo? Můžou to být prostě lidé, kteří chtějí, aby bydleli v něčem pěkném, takže prostě vysazují kytičky a tak dále. Můžou to být lidé, kteří prostě chtějí žít v barevnějším světě, takže vytváří různé, ať už kulturní nebo jakékoliv aktivity. Můžou to být lidé, kteří cítí potřebu pomáhat slabším, takže zase vyvíjí nějakou činnost víc dobrovolnickou. Samozřejmě můžou to být lidé, kteří chtějí vlastně ovlivňovat víc věcí veřejné, to znamená už víc, řekněme, politické, ale nechtějí být v té politice a tam už se potom to nějakým způsobem větví, ale můžou to být samozřejmě také lidé, kteří chtějí ovlivňovat přímo politiku. A tady vlastně jedna taková docela paradoxní záležitost, když od pana Babiše slyšíme prostě tady ty politické neziskovky a tak dále, tak je potřeba si připomenout, že v roce 2011 vzniklo občanské sdružení Odpor, Aliance nespokojených občanů. A tohleto občanské sdružení, které založil pan Babiš, se potom transformovalo vlastně v politické hnutí. Jo, takže stále je to taková jako politická neziskovka. Takže jako je to hodně široké a jednak je jako spousta lidí si občanskou společnost hodně idealizuje, spousta lidí ji dehonestuje a tady tyhle roviny jsou prostě velice problematické, protože potom se vytváří nálepky a já hodně cítím poslední dobou, že je občanská společnost a vůbec občanská aktivita hodně napadána, nálepkována a cítím hodně velkou potřebu se v této věci angažovat, vysvětlovat a tak dále, protože si myslím, že to, že vlastně jsme nějakým způsobem nálepkováni, protože sám sebe počítám do té občanské společnosti, tak je to taky tím, že málo vysvětlujeme. Když to teďka převezmu, bavíme se tady o veřejnoprávních médiích, kdo z vás ví, co je to veřejnoprávnost? Co z vás ví, kdo z vás ví, jakou mají roli? A je to chyba těch veřejnoprávních institucí, že tohleto špatně vysvětlují. A když si nastavím to zrcadlo, jakože si ho nastavují, je to naše chyba, že špatně vysvětlujeme svou roli, svou důležitost, své financování a tak dále. Takže vlastně tímhletím večerem bych sám za sebe tohleto chtěl změnit a téhleté věci se věnovat víc. Bych navázal na tenhle úvod. Jak myslíte, že je silná občanská společnost v České republice letos, v roce 2026, 36 let po revoluci? Je dostatečně silná? Vy jste to tady naznačila, že jí hrozí ne krize, ale hrozí těžké chvíle. Je dostatečně silná, aby se s tím poprala, aby nebyla potlačena? Tak
Já pořád věřím spíš, že to zvládneme. Tohle je náročné, složité, těžké období, ale zároveň to říkám jako s obrovskou pokorou a svědomím všech těch rizik, která tady jako jsou v tom poli a je potřeba na ně mít fokus, je potřeba je vnímat vážně, je potřeba je nějak nebagatelizovat a je potřeba na ně reagovat rychle. Ne příliš dlouho čekat, co se stane, ale už při jakémkoliv náznaku, že právě ty osy právního státu, pojistky demokracie budou postupně oslabované, vypínané, je potřeba prostě reagovat a být hlasití. A co si myslím, že je hrozně důležité, je potřeba to dělat společně. To znamená chránit se navzájem. Je potřeba chránit novináře a novinářky, na které útočí politici ve snaze je umlčet, nějak devalvovat, ostrakizovat, zesměšňovat a z toho veřejného prostoru je třeba úplně nakonec odradit a vytlačit. Je potřeba chránit nevládní organizace, které zase někteří politici se je snaží i ten nevládní sektor cíleně rozdělit a tu část, která upozorňuje na témata politikům leckdy nepohodlná, to znamená témata, která souvisí s transparencí, která souvisí s lidskými právy, která souvisí s migrací, která souvisí s ochranou životního prostředí, tak ty organizace, které hájí ta hodnotově leckdy kontroverzní témata pro některé skupiny politiků, tak to teď mají obzvlášť těžké a bylo by extrémně nespravedlivé, ale také neprozíravé si myslet, že dokud nejsme tím terčem my, tak možná nemusíme až tak úplně být neklidní a je extrémně důležité prostě reagovat a chránit se navzájem a vědět, jak spolu ty jednotlivé segmenty souvisí, že bez kvalitních nezávislých informací přestane společnost být orientovaná v tom, kde je pravda, co je lež, co je manipulace. Budeme více zranitelní, budeme více křehcí, my všichni. A bude v té společnosti postupně míň a míň světla, míň a míň jasnosti a právě to pološero některým skupinám vyhovuje, protože potom není tolik vidět na to, co se snaží třeba pro sebe získat na úkor toho celku, na úkor společnosti. Takže já si myslím, že občanská společnost to teď nemá jednoduché, ale zároveň cítím, že je silná. Mám pocit, že zatím reagujeme jako velmi dobře, velmi chytře, že jsme semknutí a vlastně jsem hrozně vděčná, že se jako nebojíme být hlasití a že nejsme opatrní v tom jako protestu. Mně přijde, že prostě nejsme opatrní a že to je dobře, že by to byla vlastně strašná chyba. Být jakoby váhaví, opatrní, příliš jemní, protože ty protisíly jemné nejsou a neváhají ani trošku a jsou velmi destruktivní, velmi rychlé, velmi silové, velmi agresivní. Moc si neberou servítky a rozhodně ta rychlost, kterou se snaží destruovat některé velmi fungující mechanismy, třeba ve státní správě, ale i právě ve vazbě na veřejnoprávní média, tak ta rychlost a ta bezskrupulóznost je, myslím, opravdu větší, než jsme čekali. Proto i ta reakce a ta semknutost musí být velmi jako mocná, rychlá, silná. A zatím se mi zdá, že se nám daří a ty procesy přibržďovat. Zatím se mi zdá, že občanská společnost funguje aktivně, semknutě a moc bych si přála, abychom měli jako dobrou výdrž v tom pokračovat. Nebáli jsme se a možná jsme byli ještě v něčem smělejší, odvážnější a hlasitější, protože se obávám, že to ještě bude potřeba. Tu otázku bych si dovolil ještě směrem k vám ještě malinko doplnit nebo rozvést. Jako cítíte, že prožíváme v roce 2026, a třeba si to popišme i na konkrétních příkladech, jo? Jako nějakou opravdu změnu, nebo takhle, máme tak silný občanský sektor, že někde působí tak nepřiměřeně, že potřebujeme, aby někdo u moci uplatňoval páky, nebo aby někdo na něj útočil, aby někdo ho oslaboval. Jako je někde... jsou někde nezávislá média nebo média obecně, jsou někde neziskové organizace, jsou někde aktivní občané, nějak nepřiměřeně aktivní. No, má někdo, kdo vyhraje, řekněme, volby, má někdo důvod
začít je potírat a jaký zájem může mít? Jako je v České republice občanská společnost nějak vychýlená nějakým špatným směrem, nebo jako, jo, jsme nějak rozkymácení? Proč vůbec by se někdo těch útoků dopouštěl? Jako... Jo, tak já zkusím nabídnout svůj pohled, samozřejmě jich můžeme mít spoustu. Každý z nás to si reflektujeme skrze nějakou svoji životní zkušenost, svůj úhel pohledu i svoji roli možná, kterou v té společnosti máme. Naopak, já si myslím, že ty vyspělé demokracie, ke kterým bych si moc přála, aby Česká republika postupně patřila, tak se vyznačují ještě mnohem větším respektem vůči expertní, občanské, akademické sféře, ještě větším respektem právě k médiím, ještě vlastně funkčnější a více státem podporovanou participací občanské společnosti na věcí veřejných. Já si myslím, že jsme pořád v nějakém meziskoku mezi posttotalitní kulturou a vývojem společnosti a tou vyspělou demokracií, že jsme někde na půl cesty. A já bych si strašně přála, abychom se neotáčeli a nevraceli jsme se zpátky, ale naopak jsme se inspirovali těmi vyspělými demokraciemi, kde je občanská společnost, participace občanů vítaná státní správou politiky, je podporovaná, je financovaná. To znamená, nevládní organizace jsou financované proto, aby měly kapacitu na tom participovat na veřejné politice, aby mohli svoji expertízu nabízet státu, úřadům, aby se mohli zapojovat do nejrůznějších pracovních a poradních struktur vlády, rezortů a podobně. Takže pořád mám pocit, že naopak jsme někde na půl cesty a máme naopak ještě co dohánět ve vazbě právě třeba na ty vyspělé demokracie, které se prokazují dobrou kvalitou života, které se prokazují vlastně úctou právě k občanské společnosti, k lidskoprávním závazkům. Také tyto systémy mají velmi dobré výsledky v rámci třeba mezinárodních vzdělávacích studií a testů. Jsou to země ekonomicky soběstačné s dobrým přístupem k ochraně životního prostředí a jsou to země, které jsou odolné a kompaktní. Ta společnost je tam více propojená, méně atomizovaná. Takže naopak, já si myslím, že ještě je potřeba udělat mnoho kroků pro to, abychom se do tohoto stavu blížili. A občanská společnost v České republice, dle mého názoru, ve velké většině, a teď nedokážu se vyjadřovat k těm spolkům typu Institut Václava Klause nebo kdysi ANO a podobné struktury, které mají třeba tu právní subjektivitu spolku nebo nějaké OPSky, ty já neznám, ale znám organizace, které pomáhají v mnoha důležitých oblastech, ať už jsou to organizace, které působí v sociální sféře, vzdělávací sféře, organizace, které právě se zabývají životním prostředím, lidskými právy, znám kulturní, umělecké instituce a vím, že jsou v nich neskutečně kvalitní lidé, že díky těmto organizacím se nám žije tak, jak se nám žije. Věřím, že život by byl mnohem horší bez jejich úsilí. Myslím, že jim je potřeba spíše vyjadřovat určitou vděčnost, respekt a uznání za to, co dělají častokrát s mizernými zdroji a s malou prestiží, kterou by si zasloužili dle mého názoru mnohem větší, za to úsilí, za tu vytrvalost a za tu expertízu, která je leckdy velmi vysoká a někdy vyšší než třeba v některých úřadech, kde vznikají ty veřejné politiky. A myslím si, že v tuhle chvíli je to přesně obráceně, že se setkáváme s velmi mizernou politickou kulturou a jsme svědky něčeho, co dle mého názoru je jakýsi pokus o to unést demokracii v České republice směrem na východ pro osobní obohacení a individuální zájmy těch, kteří veřejnou moc přišli použít pro sebe, nikoliv pro nás, pro společnost a pro celek. A tomu je potřeba bránit a vůči tomu je potřeba být extrémně ostražití. Já navážu vlastně možná na obě ty otázky. Já jsem si tady dělal tady poznámky na mobilu, tak nejsem na Twitteru, ale nevzal jsem si tužku a papír. Každopádně já si myslím, že otázka na sílu vlastně té občanské společnosti, tak se mi u toho vybavila moje kamarádka, kterou jsem potkal právě na té akci, kdy studenti a studentky vyšli na podporu veřejnoprávních médií, tak jsem ji potkal a ona mi říkala, že vlastně teďka, když je teda demonstrace každý den, takže ona taky musí
někdy stíhat pracovat. Tak na to jsem si říkal, že v tuhle chvíli, v dubnu roku 2026, je ta občanská společnost, si myslím, extrémně silná a že ta důležitá otázka je otázka výdrže, protože nás nějaká míra jako soustavných útoků asi čeká teďka v následujících 3,5 letech a ono to má samozřejmě jako celou řadu jako dalších konotací a není to jenom o tom, jestli lidem se bude chtít vlastně vyjít ven a demonstrovat, ozvat se i třeba za 2 roky. Je to otázka toho, že Ministerstvo zahraničních věcí škrtlo jako opravdu masivně 3/4 miliardy na humanitární transformační rozvojovou pomoc a spolupráci, což má zase celou řadu jako dopadů, jak na lidské životy, tak na naší prestiž v rámci Evropské unie, v rámci světa. A to už jsou jako opravdu jako konkrétní a pro spoustu těch organizací jako dost citelné jako částky, které budou chybět. A teďka ty organizace vlastně stojí před nějakým rozhodnutím, co teda dál, jestli tedy omezovat svoji aktivitu, jak moc si říkat o podporu veřejnosti i s tím ohledem, že si jsou vědomi toho, že ta podpora veřejnosti finanční třeba v tomto konkrétním případě tak je důležitá právě i třeba pro nezávislá média, abych si trochu přihřál polívčičku, ale i pro spoustu dalších organizací, jedinců, jednotlivců a projektů. Takže ta otázka výdrže si myslím, že bude pro sílu jako obrovsky důležitá vyjadřovat podporu a zároveň ale tam k tomu asi je potom vždycky otázka těch peněz prostě, to tak prostě je. A pak mě ještě napadlo jenom, proč vlastně se to teda teďka děje, jestli je tady nějaký jako nepřiměřený tlak ze strany neziskových organizací nebo kohokoliv jiného na to, jak ten stát funguje, jak funguje státní správa. Andrej Babiš vlastně v posledních týdnech, měsících začal mluvit o deep stateu. Pro Parlamentní listy to popsal tak, že to jsou ty neziskovky, to jsou někteří vybraní komentátoři, média a úředníci třeba. Takže tam já jsem vlastně jako najednou zacítil, že už tady je jakoby z jeho strany nějaké jako nastavení, že tady opravdu jakoby v jeho podání jako funguje něco takového, že tady nikým nevolení lidé fungují tak, že vlastně ti ministři potom mají pramalou moc cokoliv změnit, protože tady funguje nějaký deep state, což je tedy ta konspirační teorie zejména rozvinutá ve Spojených státech. Tak a když se na to vlastně ptám ostatních ministrů, tak oni buď třeba neví, co je deep state úplně přesně, anebo říkají, že oni takovou zkušenost nemají, ale že pan premiér ji prostě má. A pokud tady vlastně jako máme premiéra, který jakoby si myslí, že jsme proti němu všichni spiknutí a je tam ještě jako to živení ze strany SPD a motoristů sobě, kteří to mají jako jednu z hlavních programových priorit vlastně rozvíjet tady tu kulturní válku, tak v tu chvíli vlastně vzniká to prostředí, kdy někteří lidé si říkali, jako jestli Andrej Babiš bude ten, který bude brzdit vlastně SPD nebo motoristy a zatím se mi zdá, že nemá úplně motivaci k tomu, aby někoho nebo něco brzdil. Jestli to ještě nějakým způsobem doplním, že ona demokracie má prostě své slabosti, které vyplývají s tím, že vlastně vládnoucí moc se rekrutuje z nějaké většiny volené. A samozřejmě teďka neberme to matematicky, prostě, že k volbám jde jenom nějaké procento lidí a tak dále. Prostě ta moc vznikne z nějaké většiny. A samozřejmě, že ta moc, aby se udržela, tak dá se říct, se dívá hlavně na tu většinu. Což je samozřejmě v té společnosti jako takové je trošku jako problém a je to slabina a právě tady tu slabinu vyvažuje občanská společnost, že se stará o ty minority, o ty, kteří vlastně v té menšině nejsou. Kdokoliv z vás se může kdykoliv ocitnout v roli té menšiny a ta moc vlastně o vás nebude jevit takový zájem. Takže tohle je jedna věc a druhá, která a tím automaticky ta moc vnímá, že vlastně jdeme proti ní, protože nehájíme její zájmy, ale hájíme zájmy někoho jiného.
Což je jedna věc. Druhá věc, vlastně jak je zase postavená ta občanská společnost. Občanská společnost je postavena na aktivních jedincích, jednotlivcích. To znamená, to jsou opravdu lidé, kteří jsou aktivní, v drtivé většině případů se do této činnosti pustí z nějakého svého vnitřního přesvědčení a tudíž jsou mnohem silnější, mnohem hlasitější, mnohem sebevědomější občansky a tudíž taky mnohem pro tu moc nebezpečnější, protože dokáží vyjadřovat názory, nebojí se, kdyby se báli, tak do toho nejdou, což je samozřejmě potom problém. A to, co je další, třetí rovina, jsou mnohem citlivější na to, když ucítí vlastně tady z té strany moci nějaké zneužívání. A to si myslím, že v této situaci jsme, to znamená v té kombinaci, jedna věc ten strach z té síly, to už jsme tady ale viděli u Václava Klause, který útočil na občanskou společnost a na nevládní sektor a tak dále, velice, velice tvrdě a možná ještě tvrději než současná vládní garnitura. A tady se to teďka vlastně snoubí s tím, že jednak je tady, řekněme, určitá, možná, že ne ani strach, ale spíš mně to připadá taková fakt jako zamrzlá puberta, prostě kopnu si do tebe a ještě se ti vysměju, že tě to bolí. A dělá mi to jako hroznou radost. To znamená jako takové fakt jako nějaké postpubertální nějaké věmy. A potom samozřejmě to, že snaha zastrašit, snaha vlastně dát té občanské společnosti najevo, že prostě my vás strestáme. A to přesvědčení, že my žijeme z daní, že my žijeme z dotací, je vede k tomu, že si myslí, že když ty dotace škrtnou, tak my budeme s prominutím držet hubu. Ale na tom to postaveno není. Nikdo z neziskového sektoru do toho nešel proto, aby tam získal peníz. Nikdo. Takže jsme všichni jakoby na to zvyklí, ten motiv je jiný. A tady znovu musím podtrhnout, proč je ta občanská společnost takhle silná. My se k financování ještě dostaneme určitě. A bych se chtěl ještě vrátit k tomu, vy jste to moc krásně popisovala, já kvůli těm čočkám zapomínám na to, že nevidíte možná, jak naznačuju něco, ale že budu na vás mávat hodně významně. Jestli to není moc krátkozraké, zaznělo tady jméno, pardon. Jo. Zaznělo tady jméno Václava Klause, který taky, ověřil jsem si ještě předtím, než jsem sem dneska přišel, taky ještě rád používá v jedné nejmenované televizi, která začínala někde na nádraží. Tak používá spojení politická neziskovka, což nemá ani pořádně termín. Jo. Petr o tom teďka mluvil, František o tom mluvil, o tom deep stateu. Když se rozhledneme tady po té knižnici, co je tady kolem nás, nebo si zajdeme do knihovny, co totalitní režim, co autoritátorský režim, to hledání vnitřního nepřítele, to hledání vnitřního nepřítele formou konspirací, formou vymýšlení si v narrativu o tom, že existuje, aniž by existoval, hledáním rizik, které neexistují, hledáním nebezpečí, které nikde nejsou, jo? V podstatě vyvolávání nějaké atmosféry, která není. A teďka k té krátkozrakosti, a není to narážka, k té krátkozrakosti není krátkozraké vlastně pouštět se tady tímhletím směrem, ať už je to nálepkování takové nebo makové nebo takové, když vlastně, jak to zmínil Petr, jak jste to zmínili všichni, je občanská společnost vlastně současně pečovatelka v nějakých sociálních službách, současně univerzitní profesor, který vyjíždí na humanitární misi někam, protože chce, sám od sebe, ne protože mu to někdo zaplatil, protože sám od sebe chtěl a od 18 tam jezdí třeba. Jestli to není náhodou někdo, kdo dělá kulturní akce, jestli to není někdo, kdo píše do médií a dělá to třeba zadarmo, jestli to není někdo, kdo dělá akce pro děti a nic za to nemá, jestli to není dobrovolný hasič, jestli to není někdo, kdo jel pomáhat na povodně, po povodních třeba odklízet nějaké neštěstí, jestli to není někdo, kdo pomáhal třeba po nějakém tornádu v Hodoníně, pomáhal těm lidem navážet tam nějaké věci. Jo. Pouštět se tímhletím směrem, jestli to není jako, a teď si to dovolím použít, i tak jako trošku nedostatek intelektu pochopit, že společnost je složitější než volby jednou za 4 roky.
Jestli to je teda na mě takhle hned, tak já právě si myslím, že je vlastně úplně zbytečné v tom hledat nějakou jako logiku. Já myslím, že teď jako zacházíme s osobnostmi, které chtěly moc proto, aby uspokojili nějaké své jako velmi nízké pudy, aby uspokojili svoji chuť po pozornosti, aby získali peníze pro sebe, pro svůj individuální zájem. A já si myslím, že se jako v tuhle chvíli potýkáme s lidmi ve veřejných rolích, kteří rozhodují o životech nás všech, o veřejných rozpočtech, o tom, jak budou vypadat zákony, ale myslím, že je tam vlastně velmi podivné jako hodnotové zakotvení a velmi podivná motivace, která se obávám, že nesouvisí příliš s tím zájmem celku. A myslím si, že tudíž ani není možné tam vystupovat nějakou opodstatněnost, logiku, nebo alespoň já ji tam zatím nikde jako úplně nevidím. A já mám pocit, že vlastně velká část těch současných vládnoucích osobností tak opravdu jako nesledují tu společenskou prospěšnost. To není ta primární motivace, proč do té veřejné funkce šli, proč si šli říct o tu veřejnou moc. Když se podíváte, jak se třeba některé konkrétní strany k té moci dostaly, a teď třeba se pojďme bavit o straně SPD, tak SPD vlastně se dostala k moci z velké části tím, že lhala. Tím, že dezinterpretovala některé informace a fakta a úplně otáčela, že manipulovala veřejným míněním, že šířila předsudečnou nenávist a okopávala ty nejvíce zranitelné články společnosti. Absolutně bezskrupulózně zneužívala důvěru lidí a třeba i nízkou informovanost některých lidí o tom, co se třeba v těch komplexních tématech opravdu odehrává pro svůj vlastní zisk a prospěch. Já mám potom velký problém, vnitřní problém, respektovat vlastně ty osobnosti v těch veřejných rolích, protože se nedostali k té moci spravedlivou, férovou soutěží. Dostali se, dle mého názoru, k veřejné moci částečně také skrze podvody na voličích. Viz třeba lži Tomia Okamury o tom, kolik uprchlíci z Ukrajiny odčerpávají peněz ze státního rozpočtu ve chvíli, kdy jsme měli naprosto objektivní fakta, že do toho rozpočtu významně víc přispívají, než kolik třeba těm nejvíce zranitelným zatím my dáváme peněz. Mohla bych takhle pokračovat. A já si myslím, že když se do té role dostanete lží a podvodem, tak ten váš mandát je jako velmi slabý a já mám problém takového člověka respektovat. A říkám si, že když získáte nějakou veřejnou funkci, třeba se stanete ředitelem gymnázia, tak to, že jste dostal tu funkci, neznamená, že můžete dělat cokoliv, že to prostředí můžete zničit, že můžete ty studenty a ty vyučující ponižovat, že tu školu můžete stavět jako pomník sám pro sebe, že můžete kašlat na to, jaké se v té škole dějí procesy, jak tam funguje morálka, jaké jsou tam hodnoty, vztahy. A myslím si, že jenom to, že jste získal tu funkci, vám nedává právo se chovat destruktivně a kašlat na hodnoty, na morálku, na nějaké třeba i závazky objektivní, lidskoprávní a jiné, které máte pro výkon té veřejné funkce. A nevím, jestli jsem vám teď vlastně neutekla z otázky, pardon, jsem se trošku rozvášnila možná. Nevadí. Možná trošku jo, ale vlastně jako jste na té myšlence, jo. Možná to František s Petrem ještě vytvarují ještě uzemní, to by možná bylo tvaru. Fajn. Mně přijde, že jsi zmínil 3 důležité věci už v té otázce. Jedna z nich je to hledání vnitřního nepřítele, ale ono to je to vlastně, což je vlastně jedna z těch 2 věcí, co chci zmínit, že to je vlastně trochu složitější v tom, že tady souběžně s tím hledáním vnitřního nepřítele vlastně jakoby se děje taková kategorizace na hodné a zlé neziskové organizace, což samozřejmě potom v té praxi může být jako, nemusí to dělat úplně dobrotu, to je jasný, proto se to děje, aby to nedělalo dobrotu, předpokládám, že vlastně se tak jako bude hledat, kdo teda z těch zaměstnanců, zaměstnankyň, dobrovolníků, dobrovolnic neziskových organizacích je teda ten, kdo páchá to zlo a kdo vlastně dělá to dobro právě jakoby s těmi seniory, což mě vede k tomu, k té další poznámce, která je taková, že vlastně mně přijde, že vlastně té vládě se jakoby zatím nepodařilo úplně jako
legislativně jako říct, kdo to teda vlastně je, ta politická neziskovka. Já jsem se na to jako snažil opakovaně ptát ve sněmovně těch politiků, co to teda je ta politická neziskovka. A vlastně mi přišlo, že jako důležitá kapitola v tomhletom dění byla, když Jindřich Reichl připravil zákon o zahraničním vlivu, je to ve svých parametrech to má jako hodně blízko totalitním autoritářským státům typu Rusko, a on vlastně tam jako v tom zákonu pracuje s definicemi, teda co to vlastně je, teda ta jako nezisková organizace nebo nějaká entita, která teda uplatňuje nějaký vliv na fungování státu. A vlastně ten zákon byl napsaný takovým způsobem, že kdokoliv, kdo někdy vlastně přijal jakoukoliv platbu ze zahraničí a něco veřejně jako prohlásil, tak by teoreticky musel být na nějakém registru tady zahraničních agentů, za což potom, kdyby se tam jako nepřihlásil, nebo kdyby se tam přihlásil špatně, nebo kdyby ministerstvo spravedlnosti tam jako našlo nějaké pochybení, tak hrozí jako velice likvidační pokuty potom pro takového jedince nebo takový subjekt. Tak mně vlastně jenom přijde, že ono samozřejmě je to tak jako mezi řádky vždycky jako v těch vyjádřeních politiků jako je jako patrný, koho mají na mysli těmi politickými neziskovkami, ale potom, když mají jako najít nějakou jako definici, která by teda obstála, tak se ukazuje, že by tam patřili, aspoň já jsem se na to, když si zmiňoval, dobrovolné hasiče, lidi, kteří pomáhají po nějaké přírodní katastrofě, třeba organizace, které třeba pečují o seniory. Ti všichni by tam vlastně jako v nějakém aranžema jako mohli úplně hrozně snadno spadnout do toho, že jsou politická neziskovka. A když samozřejmě pak Jindřich Reichl řekne, ne, vás já nemyslím. Já jsem se ptal, jestli teda Fatscher je politická neziskovka, když teda promlouvá do veřejného prostoru a bere nějaké veřejné peníze a zároveň teda je částečně financovaný ze zahraničí, nebo hodně financovaný ze zahraničí. A on řekl, to přece je jasný, že Fatscher já nemám na mysli tím zákonem. Ale tak to pak ten zákon je napsaný špatně a politická neziskovka je termín, který se musí legislativně tedy hledat dál, což se asi jako bude dít a myslím si, že to potom bude další stupeň jako nějakého jako útoku vlastně na tu občanskou společnost, ale to už zase jiná kapitola. Jestli můžu jenom takovou drobnost, já jsem přesvědčená o tom, že je potřeba to úplně odmítnout, tuhle myšlenku, protože my přece jako víme, co je tou motivací. Tou motivací je vlastně odstranit a z toho veřejného prostoru vytlačit a od jakékoliv veřejné podpory odstřihnout kohokoliv, kdo by mohl být politikům, jako je třeba Jindřich Reichl, jakkoliv nepohodlný. Odstranit organizace, které brání ty hodnotové agendy, jako je třeba ochrana zranitelných skupin společnosti, jako je třeba ochrana transparentnosti, jako je kvalita fungování veřejné správy, jako je ochrana životního prostředí, jako jsou i právě třeba svobodné kulturní a umělecké instituce. To je ten motiv a proto si myslím, že je potřeba odmítnout tu myšlenku úplně v zárodku, protože ona je zhoubná, ona neobsahuje žádný spravedlivý, pozitivně míněný motivační důvod, proč se tou myšlenkou vůbec kdokoliv začal zabývat. To má být jako bič, trest a nástroj umlčení těch, kteří by politikům typu Jindřicha Reichla mohli komplikovat život, mohli komplikovat jejich mocenské zájmy. A tohle podle mě je ten důvod, proč snad ani nemáme se snažit jako nějak to dodefinovat nebo hledat nějaká jako lepší podoby zákonů, o kterém jste mluvil, protože ta myšlenka, ten motiv je prostě zhoubný a jeho cílem je devastovat, ochromit občanskou společnost. Vypínat postupně ty pojistky demokracie, které upozorňují na nepravosti, na netransparenci, na to, že politici vlastně tu svoji veřejnou funkci nevyužívají ve prospěch občanů v souladu se zákony, v souladu s etikou, s morálkou. Takže já bych si moc přála, abychom se proti tomu stavěli jako proti tomu nápadu, protože on opravdu není veden zdravou, nějakou spravedlivě opodstatněnou motivací ten sektor opravdu jako kvalitativně posunout. Já si myslím, že zatím je motivace ochromit, umlčet, zastrašit, vytlačit, abychom my měli volné pole působnosti pro naše individuální zájmy. Já bych to právě tady na tohleto navážu a to, co vlastně byla ta otázka
Je to obrovským způsobem krátkozraké, pokud máte motiv pracovat pro společnost. Pokud máte motiv pracovat pouze pro zájmy své a zájmy případně toho, kdo vás tam vyslal, tak je to naprosto logické. Protože zase to, co tady bylo řečeno, díky aktivním občanům, díky občanskému sektoru je také občanské vzdělávání, to znamená pochopení toho, co je dobře, co je špatně, nebo hlavně to, co je špatně, pochopení souvislostí, pochopení vlastně toho, jakým způsobem třeba se mění svět. Jo? To znamená, berete vodu z mlýna populistům, jo? A tak dále, a tak dále. A tohle to je všechno tady pro tyhle ty lidi velice rizikové, velice nebezpečné. Protože to vlastně odvádí vás a oni potřebují dostat pod kontrolu společnost, to znamená napřed potřebují dostat pod kontrolu vlastně občanskou společnost, občanský sektor a tak dále. A já ještě jednu poznámku, to, co tady bylo řečeno, vyjádřit odpor, vyjádřit protest vůči tady téhleté snaze a jasněji odmítnout je jedna věc, ale je to strašně málo. Pokud kdokoliv z vás potřebuje načerpat energii na nějaké demonstraci proto, aby to do sebe nasál, běžte tam a je to strašně dobře, ale je to zároveň strašně málo. Vy musíte podpořit ty občanské aktivity, které jsou, podpořit je v tom, ať už slovně, ať už finančně, ať už účastí a tak dále. Konkrétní příklad, jestli tady budou 3 roky po sobě chodit na každou akci 2 lidi, tak toho asi nechám. Jo, prostě protože bych cítil, že o to nemáte zájem. A já mám třeba spoustu svých jiných zájmů, než vlastně něco se zkoušet předávat. Já jsem to teďka vztahl například jako sebe. Takových organizací jsou desítky. To znamená, načerpejte energii, načerpejte sílu, načerpejte chuť a využijte tady tuhletu energii k tomu, že půjdete tamtomu spolku pomoct jakoukoliv formou. Jestliže se odstraňují nějaké škody, přidejte se, běžte odstraňovat škody. Nebo aspoň prostě tam něco pošlete. Nějakým způsobem pomožte. Tohle je hrozně důležitá věc společnosti jako celku, aby se moci nepodařilo občanskou společnost zašlápnout. Když tady František říkal to rozdělení dobré, špatné neziskovky, když nad tím tak přemýšlím, to vlastně ale není jenom vlastně touto vládou, to se tady třeba u ekologických organizací line jako červená nit už možná 20 let, že máme špatné ekologické organizace, protože zastavují tu a tam stavby silnic, dálnic. Není to někdy, a tam se Kláry, prostě jenom alibismus toho státu, vlády, úředníků, kteří hodí svoji neschopnost na tu ekologickou organizaci a tím pádem vlastně oni vytvořili to podhoubí proto, že ty neziskovky některé mají prostě špatné jméno, i když oni poukazovali pouze právě na chyby toho systému. Jo, jestli prostě to špatné jméno těm ekologickým organizacím neudělal ten stát svými chybami, který alibisticky, místo aby přiznal ty chyby, které dělá, například tady dostavba dálnice D1 kolem Přerova, která prostě trvala 20 let, protože se neustále odvolávaly ekologické a různé organizace a správně jim soudy dávaly za pravdu, že vlastně k tomu přispěly i ty minulé vlády, k té situaci. To rozhodně ano. Souhlasím s tím, že, a to je vlastně možná něco, co jsem se snažila říct úplně na začátku, že naše jako nastavení vůči roli nevládních organizací na těch otázkách jako hodnotových a na veřejné politice pořád ještě není dle mého názoru jako vůbec ideální a vůbec ještě neodpovídá tomu, jak vypadá třeba spolupráce státu s nevládními organizacemi v těch vyspělých demokraciích. Já hned řeknu, co tím myslím. Když jsem měla možnost účastnit se různých stáží právě třeba ve skandinávských zemích, ale i třeba v Holandsku, v Rakousku, tak se mi zdálo, že tam opravdu ty nevládní organizace jsou
jako skutečným partnerem toho státu, že s jejich expertízou se počítá, že je vítaná, že je poptávaná, že je taky oceňovaná, že součástí vlastně té dobré kultury vládnutí je kvalitní participace občanské společnosti nevládních organizacích na tvorbě veřejných politik. To znamená, nevládky nejsou jenom tím policistou, hlídačem, který křičí, když se něco děje špatně, ale jsou opravdu jako součástí toho procesu tvorby nějakých větších systémových změn, legislativních změn, tvorby té veřejné politiky kontinuálně. To znamená, vy pak nejste v té nedůstojné roli jenom toho, kdo čeká, jak se ti mocnější a ty úřady rozhodnou a potom eventuálně křičí pozor, tady jste něco zásadního přehlédli, tohle nebude fungovat, to není fér, to není v pořádku, změňte ten zákon nebo změňte to rozhodnutí, ale jste opravdu partner, který tvoří tu systémovou změnu dohromady s tím státem. A tam potom opravdu vaše pozice není nedůstojná. Nikdo třeba slovo aktivismus nepoužívá v tom pejorativním slova smyslu. Prostě silná občanská společnost je součástí dobře fungující demokracie a občanská společnost a nevládní organizace jsou expertním partnerem, skutečným partnerem státu, vlády, státních úřadů. Do této kultury mám pocit, že se Česká republika ještě nepropracovala. Máme nejrůznější ostrovy pozitivní deviace. My jsme se třeba v tom minulém období skrze Radu vlády pro nestátní neziskové organizace snažili vytvářet nejrůznější metodiky, nástroje té participace. Snažili jsme se ministerstvům vlastně doporučit nějaký jednotný postup, jak nevládní organizace zapojovat rovnou do tvorby veřejných politik, jak je zapojovat do těch poradních těles, kde se třeba rozhoduje o dotační politice, o prioritách dotační politiky, kde se vůbec třeba definují priority toho, k čemu ty dotace mají směřovat a co mají v té společnosti ovlivňovat v pozitivním slova smyslu. A opravdu musím říct, že víc než polovina rezortů s náma intenzivně spolupracovala na tom tu metodiku participace pak zapracovat do vnitřních procesů a uvést ji do života. Podařilo se významně zvýšit podíl lidí z nevládních organizací právě v nejrůznějších pracovních orgánech rezortů, v těch nejrůznějších komisích, kde se třeba připravovaly výzvy, ať už státních dotací nebo třeba evropských dotací. Ale je to proces, který chce nějakou kontinuitu toho dobrého vládnutí a bojím se, že se teď leco z toho dobrého zase pozastavilo a naopak jako bráníme vlastně ty úplné základy a snažíme se, aby se to celé zase rychle vlastně nevracelo o 10-20 let dozadu a zpátky. Takže odpovídám ano. Ten přístup státu k nevládním organizacím velmi významně definuje potom tu roli těch nevládních organizací a definuje tu kvalitu buď toho skutečného partnerství nebo formálního partnerství nebo dokonce nějakého živeného nepřátelství a živeného boje, který dle mého názoru neprospívá vůbec nikomu. A já jsem zase znova to mám potřebu říct, já jsem vlastně v každé roli, v které jsem byla v rámci státní správy, a měla jsem možnost pracovat třeba jako náměstkyně ministra školství, nebo jsem vedla oddělení sociálně právní ochrany dětí na ministerstvu práce, pracovala jsem na ministerstvu zdravotnictví. Já jsem vždycky byla strašně vděčná za spolupráci s nevládními organizacemi, i teď v rámci své poslední role vládní zmocněnkyně pro lidská práva, zrovna třeba s panem Pánkem a s dalšími jsem měla možnost spolupracovat v těch radách vlády, ve vládních výborech k různým tématům. A ta spolupráce pro mě byla úplně klíčová. My jsme neměli tu expertízu dostatečnou v některých těch tématech. My jsme potřebovali tu expertízu partnerů z neziskového sektoru. A snažili jsme se, a doufám, že se nám to dařilo, vytvářet jakoby dobré podmínky pro to skutečné partnerství. Nikoliv, že se formálně někde sejdete s nevládkama, protože to třeba po vás chce Evropská komise, něco si vyposlechnete, ale vlastně to neberete vážně a pak zas třeba rok o sobě nevíte a žádný kontinuální dialog a žádná skutečná spolupráce neprobíhá. Takže moc bych si přála, aby i s dobrou proměnou politické kultury a s dobrou kulturou fungování úřadů se zlepšovala vlastně ta prestiž nevládních organizací, kterou si zaslouží mít mnohem vyšší ve společnosti. A já jsem vděčná zrovna třeba ekologickým organizacím za tu odvahu křičet, když se dějí nepravosti, bránit nepravostem v těch konkrétních případech. A takhle bychom mohli mluvit i o organizacích, které opět nespravedlivě častokrát spíš schytávají nejrůznější hejty, nálepky, organizace, které třeba se zabývají migrací,
lidskými právy, rovností žen a mužů, spousta dalších podobných témat bych asi mohla věnovat. I ty leckdy jsou vlastně nespravedlivě nálepkované, dehonestované a tak jakoby vytlačované někam na okraji a je to nefér, protože leckdy dělají práci za stát a drží sociální kohezi a nějakou bazální solidaritu, ochranu toho podstatného, co ovlivňuje kvalitu života nás všech ve výsledku a třeba i naší bezpečnost. Já bych jenom tu Radkovou otázku doplnil. Zase buďme k sobě upřímní, že některé nevládní organizace nebo některé spolky můžou vznikat na půdorysu od hlouposti přes jako vyloženě destruující zájem, jo, v podstatě. Nevím, napadne mě, já nevím, spolek pro placatou zem, jo? Tam se můžeme o tom bavit dlouho asi, nebo možná krátce. Každopádně, když se na to podíváte z toho systémového pohledu, kdy jste byla součástí státní správy, zkuste za vás říct, kolik si myslíte, že nevládních organizací typu iritující ideologové versus organizace, které jste teďka zmiňovala, které často zastupují expertní pohledy, které často zastupují stát tam, kde není schopen dát dohromady data, tam, kde není schopen dát dohromady sběr jako podnětů z terénu, tam, kde není schopen dojít k těm menšinám, protože na to jednoduše ten aparát nemá čas. Jo. Kdybyste zkusila odhadnout jako i pro ty, kteří by nás náhodou poslouchali a byli by tak lehce nastavení proti nevládním organizacím vnitřně, kolik si myslíte, že těch skutků ideologických, těch takových těch destruktivních a kolik je těch, které si myslíte, že jsou konstruktivní? Ten poměr přibližně za vás. Tak pokud bych měla zkusit odhadnout, kolik procent z toho celkového balíku nevládních organizací tvoří destruktivní organizace typu třeba Aliance pro rodinu a podobné, tak si myslím, že je to třeba 91% těch konstruktivně fungujících, tvořících, kvalitně fungujících organizací, které hájí nějaké zdravé hodnoty, demokratické hodnoty, hodnoty soudržnosti, solidarity a podobně, pomáhají v krizích, pomáhají držet nějakou stabilitu v naší společnosti. A myslím si, že opravdu ta menší část jsou ty spolky, organizace, které vznikly proto, aby vlastně brzdily nějaké jako ozdravné procesy v té společnosti, aby destruovali, nikoliv tvořili. Ale já chci říct, že úplně stejně férové je se touhle optikou dívat na biznis, na politickou sféru. V každém větším společenství najdete určitý výsek podivínů, subjektů, které mají zvrácené motivace, nefungují transparentně, nefungují kvalitně. Pojďme ale prosím se bavit opravdu o celku. Přestaňme si jako vybírat jeden segment a ten takhle nespravedlivě začít jako rozebírat na atomy a tvářit se, že v ostatních segmentech je to v pořádku, nebo snad nemáme právo do nich koukat, protože to patří jako jinam, do jiné debaty. Mně se nelíbí ta nespravedlivost. Prostě občanská společnost je strašně důležitá součást jako dobré fungující demokracie a jsem přesvědčená o tom, že drtivá většina lidí, kteří opravdu jako pracují v nevládních organizacích, tak jsou to jako kvalitní hodnotoví lidé, kteří by mohli jít dělat do banky, do biznisu, úplně do jiné sféry s tím, co umí, jaké hodnoty mají, jaké zkušenosti mají a brát 6krát víc peněz a mít mnohem větší well-being, pohodu, klid, ale díky bohu za to, že z toho segmentu ještě neodešli, protože by se nám žilo všem mnohem hůř, kdyby to udělali. Jim možná lépe a jednodušeji a pohodlněji. A vy to říkáte podmiňovacím způsobem a přitom už tam řada lidí takhle je. Vlastně. A vlastně že se ty světy už dávno prolínají. Máte pravdu, obou straně řada lidí z biznesu třeba odchází, protože najednou třeba v životě potřebují být v nějakém vícehodnotovém prostředí a ten pocit smyslu zažívají právě třeba v rámci nějaké pomoci, pomáhající organizace. Funguje to i obráceně, že samozřejmě lidé z nevládních organizací odchází do biznesu a myslím si, že někteří lidé právě v těch zemích, kde dochází k erozi demokracie, tak z těch jako důležitých oblastí nakonec odchází, protože jsou opravdu jako zastrašovaní, vydíraní, unavení, anebo vyhladovění v těch zdrojích a pak nakonec odejdou ne, protože by už v tom tématu neviděli smysl, ale protože nemají z čeho uživit svoje děti, zaplatit nájem a to by se u nás, myslím, nemělo stát a je špatně, když se to děje kdekoliv na světě samozřejmě. Já možná, když tak jenom doplním, mě taky obrovsky irituje to, že vlastně je to rozdělováno, že jako
v každé části společnosti se najdou dobří a zlí hoštapleři a profesionálové. V neziskovém sektoru nebo prostě v občanské společnosti pochopitelně, biznisu pochopitelně. Každý z nás určitě jel směrem do Polska tady po té housenkové dráze. To prosím jako nedělali neziskovky. To dělali firmy za těžký biznis. Prostě všude jsou hoštapleři, všude jsou jednotlivci, zloději, není to systémová záležitost. Ale když tak potom k tomu financování se dostaneme, já jsem chtěl jenom tady tohleto doplnit, že je to opravdu jako obrovský nefér, protože v těch nevládních organizacích dělají opravdu jako v mnoha případech opravdové špičky v daných oborech. A tak možná bychom mohli už přejít i k tomu financování, protože když jsme tady zmínili právě třeba ty organizace na ochranu životního prostředí, tak ty teď dostali jasný signál, že některé z nich budou bez peněz. Jak tohle vlastně můžou vůbec přežít? Jak jim ta občanská společnost může pomoct? Protože asi jako tolik peněz z té společnosti není, aby všechno se udrželo. A jak s tímhle bojovat? Existuje třeba nějaká jiná pojistka v tom státu, která by tohle mohla jako zabránit tomu? Myslím si, že musí jít o kombinaci různých jako nástrojů. Jednak my nesmíme si jakoby nechat namluvit, že to tak je v pořádku. A samozřejmě některé osobnosti se snaží nám toto namluvit, že ty organizace to nedělají dobře, že se obohacují sami vlastně a nemají ty výstupy. Prostě je potřeba, si myslím, dál jako ve velké ostražitosti oponovat tu snahu a brzdit tu snahu z tohoto přístupu udělat normu. Něco vůči čemu bychom snad už měli být časem postupně nějak méně všímaví a co bychom neměli problematizovat. Takže problematizovat to, upozorňovat na ty nepravosti, které se teď dějí v rámci třeba rozdělování dotací, upozorňovat na ty jako bezskrupulózní vyhazovy kvalitních expertů ze státní správy mimo jakákoliv standardní spravedlivá pravidla toho, jak se s lidmi má zacházet v rámci státních úřadů, problematizovat to, a díky bohu za média, ta se v tom jako obrovsky angažují a bez nich bychom byli úplně bezmocní, nebo skoro bezmocní. Takže chránit ta média, aby mohla o těchto věcech opravdu jako dostatečně informovat, to je za mě jako první strašně důležitá část toho tématu, o kterém se bavíme. Druhá část se týká role elit a filantropů a bohatých lidí. My prostě potřebujeme, aby tak jako řada bohatých lidí začala přispívat na obranu Ukrajiny proti agresi Ruska, tak aby teď součástí opravdu té filantropie se stala ochrana těch jako klíčových hodnot agend organizací, které těmto tématům slouží i tady u nás v rámci vnitřního kontextu České republiky. To znamená, potřebujeme, aby lidé, kteří mají zdroje, rozuměli tomu, že teď musí do těch oblastí, které vysychají ze strany státu a státní podpory, prostě posílat peníze. Pak si myslím, že je důležité i to, co říkal Petr Pánek, a já mu za to děkuju, prostě jako oceňovat práci těch organizací i jenom třeba tím, že o tom někam napíšete, že ty organizace pochválíte, že je povzbudíte, že se jich zastanete, že přijdete na jejich třeba akci, že jim poděkujete. I to je nějaká živá voda, která brání tomu postupnému vyschnutí motivace a která je důležitá a počítá se. Není to nedůležité, je to strašně důležité. No a myslím si, že možná úplně poslední jakoby příspěvek je potom i komunikace se zahraničím a dobrá spolupráce s evropskými strukturami, s globálními strukturami, které leckdy nemusí mít dostatek informací o tom, co se třeba děje v těch jednotlivých oblastech a kde potřebujeme pomoc zvenku, ze zahraničí. Takže i budovat tu spolupráci, rozvíjet tu komunikaci na evropské globální úrovni, nejenom v rámci filantropie, ale i těch oficiálních struktur, je podle mě něco, na čem teď hodně záleží. Ale zase potřebujeme média, abychom mohli o těch nepravostech informovat, měli jsme validní informace, mohli jsme opravdu být důvěryhodným žadatelem třeba i té mezinárodní podpory.
Jo, jenom, že k tomu jenom úplně krátké doplnění, že vlastně ani ještě nebyl schválený rozpočet na ten letošní rok teda, kde už jako byly docela široké ty škrty neziskovým organizacím a vlastně Josef Síkela, co by eurokomisař, který do velké míry má jako na starosti právě nějakou jako rozvojovou transformační pomoc na té evropské úrovni, tak už si k sobě jako svolal zástupce těch neziskových organizací a minimálně jim vlastně vyjádřil podporu. Já jsem na té schůzce byla, tam mně přišlo, že to bylo spíš jako vyjádření podpory, než jako rovnou příslib, že tedy teď z pozice eurokomisaře, což by asi bylo trochu i nějakým způsobem pochybení v jeho roli, že z pozice eurokomisaře rovnou vlastně zařídí nějaké prostředky, které to vykompenzují, ale tak minimálně to asi značí, že si toho ten Brusel pověstný, že si toho všímá, co se děje. Spousta těch neziskových organizací jsou samozřejmě součástí nějakých jako větších nadnárodních celků, typu ADRA třeba, tak tam se taky dá potom jakoby vykrýt to, že ty organizace dál můžou dělat nějakou tu práci, vlastně, kterou dělali doposud, jenom se nějak jako přerozdělí ty síly v rámci těch jako nadnárodních celků. Byť teda zrovna, když jsem zmínil tu organizaci, tak ta vlastně skrze ty prostředky, které vlastně díky kterým mohla pomáhat v zahraničí, tak potom díky nim měla expertízu na to, když se tady dělala právě nějaká přírodní katastrofa, děla nějaká přírodní katastrofa, takže ti lidé, kteří jako mají tu odbornost v tom, jak pomáhat, tak potom pomoct mohli, tak tohle už třeba teď vlastně kvůli těm škrtům nebude možné. Což jsem trochu odbočil, ale myslím si, že nějaký 2 věci jsem zmínil, že jsem úplně z té otázky neutek. Tady to, než se určitě posuneme dál, tak je potřeba si uvědomit, že řekněme ty peníze, které jdou neziskovým organizacím, jim nejdou proto, aby ty organizace žily, aby přežily, aby existovaly, aby mohly platit lidi. Ale ten stát si u nich platí nějakou službu, kterou pravděpodobně chce a kterou potřebuje, když ji vypisuje. To znamená, pokud vypisuje službu, o kterou se potom uchází neziskové organizace, službu, kterou nepotřebuje, tak to není problém neziskové organizace, která potom tu službu realizuje, ale je to chyba toho státu, že prostě špatně něco vypisuje. Takže určitě se k tomu dostaneme dál, tak teďka nechci přeskočit celé záležitosti, nebo teďka 4 otázky dopředu. Jo. Je potřeba si ale opravdu uvědomit toho, že neziskové organizace plní nějakou roli, realizují nějakou službu, ať jsou to věci týkající se ekologie, jsou to věci týkající se sociálních služeb, kultury a tak dále a tak dále. Není to o tom, že neziskové organizace dostávají peníze na svůj provoz, na svoji režii, na své vybavení. Dostávají vždycky peníze na činnost a tu činnost musí odvést. Já jsem ještě jenom chtěla úplnou drobnost doplnit. Já si myslím, že ještě hrozně důležité tomu státu zvědomovat, za co má vlastně zodpovědnost a co jsou jeho závazky dané legislativou, dané přijetím úmluv, k jejichž naplňování jsme se jako stát, jako Česká republika zavázali. A tou pro mě třeba klíčovou jednou z nich je Listina základních práv a svobod, která všem lidem bez rozdílu přiznává právo na ochranu lidské důstojnosti, na bezpečí. Mezi základní lidská práva patří právo na udržitelné životní prostředí, protože pokud to nebude, tak žádná další práva nemají šanci být kvalitně naplňována. A já si myslím, že nás můžou v nějakých krizových dobách podržet filantropové, podržet Evropa, biznis, ale ten stát má primární zodpovědnost za to vytvářet dobrou, kvalitní veřejnou politiku pro to, aby lidé v téhle zemi mohli žít důstojný, kvalitní, bezpečný, stabilní život. K čemuž patří mimo jiné třeba i ta ochrana životního prostředí, kvalitní sociální, vzdělávací politika, kvalitní zdravotnický systém, přístupné kulturní, umělecké instituce, silná občanská společnost, nezávislá média, samozřejmě nezávislá justice. A tuhle zodpovědnost my musíme tomu státu připomínat, musíme mu zvědomovat, že ji má, že ty závazky má a že je opravdu hodné díků ze strany státu to, že mu v naplňování těchto závazků pomáhá občanská společnost, pomáhají nevládní organizace. Ale ten závazek, ta odpovědnost je primárně státu. Stát má povinnost
vytvářet to důstojné, stabilní životní prostředí pro své občany. Pokud to někdo neví a přitom tu veřejnou moc má, tak je důležité, abychom ho s tímto nevědomím konfrontovali a jenom jsme se nesmířili s tím, že tu zodpovědnost na sebe berou všichni jiní dobří lidé, kteří ale třeba přitom v té veřejné funkci vůbec nejsou, jenom kvůli tomu, že ti lidé v té veřejné funkci na svou zodpovědnost kašlou. Omlouvám se, to jsem ještě jenom potřebovala doplnit. Petr říkal ještě 4 otázky a nevím, jestli máme tolik času, tak se pokus to nějak potom napasovat na nějakou otázku, která přijde a zároveň se budeme ptát určitě i vás v publiku, respektive vy asi hostů, nebo asi vás taky něco bude zajímat, tak už se připravte na nějaké zdvihnutí ruky a my to zkusíme v tom shareu rozeznat. Já tam zaběhnu s mikrofonem. Já bych se vás přesto chtěl zeptat a malinko to obrátit do pozitivna. My jsme si řekli, že bychom byli hodně rádi, kdyby to tady taky takhle zaznělo. Když hovořím za nás, za to, jaké součástí akce jsme, tak je na místě připomenout, že fungujeme díky spolupráci se statutárním městem Ostrava a řada příspěvkových organizací tohoto města nás podpořila. Jo. A zároveň podporuje opravdu spoustu příspěvkových organizací ve městě nebo spoustu i organizací, které nejsou příspěvkovými organizacemi města. Takže zase, třeba v tomhletom ohledu jsme vděční. Stejně tak jako třeba městský obvod. Jo. Do loňského roku jsme byli podporováni i krajem třeba. Jo. Jsme podporováni i třeba soukromými donátory. Nemůžeme určitě říct, jak jsme se bavili o tom poměru 90/10 jako konstruktivní, destruktivní, že by kolem nás nebylo prostředí, které by bylo nepřátelské. Nebo takhle, to prostředí kolem nás je jako... Je vlastně přátelské na první dobrou, bych řekl. Na komunálních úrovních, jo, na krajské úrovni, i na národní úrovni jsme zažívali roky, si myslím, podpory občanské společnosti jako fakt z mnoha stran a zároveň prostě byla spousta míst, kde to takhle nebylo. Teď ta tendence se maličko pozměnila, ale abych zůstal u té pozitivní, ta otázka, zkusil bych ji takhle formulovat. Jak si představujete a vlastně jaké doporučení byste dali lidem, kteří fungují ve veřejném sektoru, jak vlastně udržovat tu správnou symbiózu s občanským sektorem, jako co vlastně na jejich místě dělat pro ty, kteří by náhodou, což se stalo jako i mně vlastně nějakým způsobem, ať to přiznám, ale pro ty, kteří by třeba z toho občanského sektoru přeskočili do toho sektoru té zastupitelské demokracie, ke které jako pobízejí vlastně ti kritici a říkají, vezměte na sebe tu zodpovědnost. Co byste jim doporučili, jak by to mělo fungovat? Protože zase na druhou stranu v Ostravě si třeba v mnoha ohledech stěžovat určitě nemůžu, nechci a není to proto, že nás Ostrava podporuje, prostě jsme za to rádi. No. Byl jsem moc složitý, Františku, se tváříš, že bys to mohl vzít. No, protože budu úplně hrozně stručný. Já si nemyslím, že bych ze své role měl nějak doporučovat cokoliv. Moje role je popisovat, zaznamenávat, ptát se, takže se toho vzdám. Ale otázku jsem pochopil, přijde mi naprosto srozumitelná, jenom na ní nebudu odpovídat. Co se týče toho prostředí, které je tady ve městě, tak taky myslím si, že to prostředí je zatím velice vstřícné, velice dobré a pokud udělá nějaký přešlap, tak jsme, řekněme, my v občanské společnosti natolik silní, že se ozveme. Vys poslední bububu na Ilonu Rozehnanou a Fiducii. Takže a dá se říct, jako, že potom byla vzatá zpátečka, takže řekněme, každý z nás dělá nějaké úkroky a není jediný důvod očekávat, že politici ten úkrok neudělají, ale je potřeba jim to zcela sebevědomě a slušně říct. Co se týče toho, co tady vlastně načal Dan a co je vlastně i jeho konkrétní případ. Když se kdokoliv z občanského sektoru chce aktivně vyjadřovat k věcem veřejným, tak je vyzýván politiky i společností, chceš kecat do politiky, tak do ní vstup. Když do ní vstoupí, okamžitě dostane nálepku. Nálepku nepřítele, nálepku prostě tam, že už je součástí tam nějakého politického spektra a tak dále. Tady v Ostravě, nevím, jestli je to úplné specifikum, ale je ten problém, že
vlastně tady opravdu člověk z neziskového sektoru, který se věnuje třeba kultuře nebo věnuje se strategii, rozvojové strategii a tak dále a vstoupí do té politiky, tak už není vnímán jako nezávislý, ale už je vnímán jako součást té politické struktury. Toto si myslím, že je jednak hrozně nefér a jednak, že zase je to obrovsky krátkozraké. Měli bychom všichni tlačit na politiky a vytvářet, řekněme, takové společenské prostředí, aby se kdokoliv z těch lidí, kteří chtějí překročit tady ten Rubikon, toho nebáli. Nebáli se toho, že dostanou nálepku a hlavně se nebáli, že se můžou zase normálně, svobodně a nezávisle vrátit. Berme, že je to nezávislý odborník kandidující za tu a tu stranu. Před x lety to takhle bylo ještě vnímáno, dneska se to úplně ztratilo. Tady v Ostravě se to opravdu ztratilo. Víc poslední případ ředitele Mapy, který se rozhodl, dá se říct, svou odbornost dát do služeb, řekněme, politicky kandidujícího subjektu, okamžitě dostal nálepku jak vně, tak uvnitř té dotyčné strany a utekl z toho. Já si myslím, že je to hrozná škoda a je to škoda pro nás všechny. No, já doufám, že jsem dobře chytla tu vaši otázku, protože přišla taková komplexní, ale tak já zkusím jenom říct, že já jsem nikdy nebyla třeba na radnici, jo? Byla jsem v nějakých komisích, dejme tomu třeba pro vzdělávání a podobně, ale znám tu realitu těch úřadů, těch státních, těch ministerstev vlastně, kde jsem měla možnost nějak pracovat, působit. Mně se to prostě vždycky strašně vyplatilo fungovat otevřeně, spolupracovat s lidmi právě z nejrůznějších jako expertních prostředí, jezdit do terénu, autenticky se opravdu jako zajímat o to, co lidé žijí, co je trápí, co funguje, co nefunguje, v čem by potřebovali ze strany toho státu nebo konkrétního úřadu nějakou pomoc, kde třeba zákony jsou nastavené dobře, kde mají nějaké mezery. A myslím, že jenom se liší ten kontext, ty kulisy, ale spíš jde možná o ten přístup, který se mi zdá nějak univerzálně uplatnitelný, ať jste na radnici, na městě, na kraji nebo třeba potom na ministerstvu, prostě fungovat otevřeně, slušně, transparentně, mít jako dobrý živý kontakt s lidmi v rámci té mé agendy, unést i kritické informace a potom s nimi nějak se snažit dál pracovat konstruktivně. To je něco, co mě vlastně vždycky přišlo, že vytváří víc, než když bych se zavřela někde třeba v kanceláři a spíš se lidí stranila a snažila se buď se úplně zavřít před těmi tématy, nebo je vymýšlet a řešit nějak sama od stolu. Zdá se mi, že když jako se lidé potkávají, propojují ty síly, propojují tu expertízu, ty svoje úhly pohledu, zdroje, tak z toho vznikají mnohem jako krásnější, větší, zajímavější věci s lepším dopadem, než když každý jsme tak nějak sám a teď se snažíme třeba i ta komplexní témata řešit jako osamoceně, izolovaně. Je to většinou těžší a je v tom míň jako radosti, míň se třeba ta změna, nebo méně rychleji se ta změna děje. Takže mně přijde, že to je nějaká pojistka nevyhoření fungovat takhle a mně se jako zdá, že je strašně smysluplný pečovat o vztahy, jako snažit se opravdu chovat k lidem slušně, i když spolu třeba nesouhlasíme, tak jakoby pečovat o nějakou bazální jako lidskost a slušnost v těch kontaktech, v těch vztazích, protože pak se máte kam vrátit. Když získáte funkci a jste chvíli strašně jako důležité a přestřiháváte někde ty pásky a jste v médiích a máte hezkou vizitku, kancelář, asistentku, no tak může to být v něčem zajímavá zkušenost, ale je strašně hloupý myslet si, že k tomu máte nějak poutat svoji hodnotu, svoji identitu a že třeba snad někdo, kdo funkci nemá, by neměl být pro vás tak důležitý jako někdo, kdo má třeba vyšší funkci, než zrovna vy, před kým byste se měl nějak klanět a v jehož přízni byste se měl snažit se nějak udržet. Tohle prostě nikdy nefunguje, nevede to k nějaký trvalý spokojenosti a myslím si, že je strašně jako krásný vědět, že když ta funkce skončí, tak tím neskončil váš svět, že se máte kam vrátit, že máte živý vazby, vztahy i mimo ty systémy, i mimo ty instituce
A já, jestli třeba teď za něco prožívám vděčnost, takže vlastně nemám pocit, že bych zůstala ve vzduchoprázdnu po té, co nějaká jedna funkce skončila. Já vlastně cítím obrovský pocit smyslu z toho zase znova být zpátky v občanské společnosti, pracovat s lidmi, kteří se snaží něco posouvat v jiných kulisách, ale pořád jde vlastně spíš možná o ty jako hodnoty a způsoby, jak tvoříme, s kým tvoříme, jak pečujeme o ty vazby, vztahy mezi námi, než přesně o jaký úřad jde nebo o jakou funkci zrovna jde. Je to strašně krátkozraký k tomu nějak poutat vlastní třeba důležitost. Ty funkce skončí a můžou skončit zítra, většinou je to hrozně vrtkavý, jakákoliv kariéra tohohle typu. Takže ta spolupráce s lidmi a dobrá kultura spolupráce, péče o vztahy je něco, co mám pocit, že vám dává pak i pocit určité jako integrity a menší závislosti na těch vnějších dějích. Prostě víte, že když někdo vás bude chtít v té funkci nechat jenom, když jako ztratíte páteř, ohnete záda nebo třeba přikrajete něco jako nekalýho, neetického, tak vlastně nemá šanci vás jako ochromit, nějakým strachem ovládnout, protože vy víte, že ta vaše jako hodnota není vlitá do té funkce, ale no, jste tím pádem svobodnější a můžete z toho třeba odejít s těmi rovnými zády, což mně přijde, že má smysl si zachovat určitě v každé situaci, v každém kontextu. Jdeme otestovat aktivitu energii vaší občanské společnosti. Ptejte se na cokoliv. Ano, a prosím stručně. Prosím opravdu stručně. A dotaz. No, dotaz je následující. Ano. Podle Pavla Barši, vedoucího politologie Pražské filozofické fakulty, nežijeme v demokracii. Já s tím nesouhlasím, ale on říká, Musk má 1000krát větší moc než 100 000 voličů. A myslím si, že toto, jako to všechno, co tady padlo o občanské společnosti, i Babišovi, to je pravda, ale o tomhletom se je třeba bavit. A je třeba prostě vzít základní skutečnost, občanská společnost v situaci, kdy pořád narůstá a bude narůstat rozdíl mezi nejbohatšími a nejchudšími a moc těch nejbohatších, je nesmírně ohrožená. A zatím tady teda nezaznělo, já bych měl dotazy totiž na panelisty v téhle Jeden stručný dotaz poprosíme, protože je tady spousta hostů, kteří by se taky chtěli na něco zeptat. Tak prosíme přijít k tomu dotazu, děkuju. No, já se tedy zeptám tady, vy jste, prostě byla jste v té funkci ohledně lidských práv a takhle, říkám to dobře, ano? Ano, no a mě zajímá, protože mě nesmírně zneklidňuje u lidských práv, není to jenom česká záležitost, že jsou v podstatě ignorována sociální práva. Dejme tomu právo na bydlení. Takže ten dotaz, a co jste v téhle věci udělali? Děkuji. Tak já zkusím, to jsou obrovský komplexní otázky, takže na ně určitě asi nezvládnu odpovědět úplně jednoduše, ale jenom zkusím. Díky, že přinášíte to téma určité kognitivní nadvlády mocných, bohatých lidí, kteří v tuhle chvíli poměrně bez nějakých pojistek svůj biznis skrze technologie, online prostředí vlastně nadřazují nad právě ta důležitá témata, jako je demokracie, ochrana lidských práv. A já si myslím, že tohle je téma strašně důležité, v kterém nám brutálně ujíždí vlak a že je potřeba opravdu systematicky vést dialog o tom, co můžeme dělat pro to, aby společnost a demokracii nepřeválcoval jakýsi technofašismus a aby demokracie a možná i nějaká bazální ochrana lidství a bezpečnosti nás všech nebyla skrze technologie ve výsledku zdestruována. A mám podobnou obavu možná jako vy a myslím si, že to je obrovsky zásadní téma, ke kterému musíme naší pozornost vztáhnout možná mnohem rychleji ve větším měřítku a bavit se o těch pojistkách. Je to velké téma, potřebujeme schválit zákon o digitální ekonomice, potřebujeme kvalitně implementovat i v lidskoprávní dimenzi AI Act sem do České republiky a potřebujeme se bavit o tom, jak do toho online a technologického prostředí nastavit nějaké demokratické mechanismy, které jsme dokázali postavit v tom reálném fyzickém prostředí. Ale víc teď, omlouvám se, do většího detailu nedokážu jít v tom času, který máme.
Souhlasím s vámi, že sociální práva jsou pořád ještě strašně málo v hledáčku a v pozornosti těch, kteří rozhodují o věcech veřejných. A Česká republika v mnoha oblastech, například charty sociálních práv, selhává ve své zodpovědnosti. Právo na bydlení patří mezi ta základní sociální práva, díky, že ho připomínáte. Já jsem vděčná, že se podařilo schválit třeba zákon o podpoře v bydlení, byť byl částečně vykuchán a teď jsou připravené pozměňovací návrhy, které ho mají vykuchat ještě více. On není vůbec všespásný, ale jsem ráda, že vznikl a moc bych si přála, abychom pokračovali v podobných změnách, které časem povedou k tomu, že bude v České republice existovat funkční podpora v bydlení pro všechny, ale možná úplně nejvíc pro ty nejvíce zranitelné. Mě třeba extrémně trápí téma chudoby rodin a bytové nestability rodin s dětmi a to, že 60 000 dětí v České republice vyrůstá v bytové nestabilitě, v azylových domech, v naprosto častokrát nevyhovujících bytových podmínkách. Je to téma, kterému bych si přála, aby i nová vládní garnitura věnovala dostatečnou pozornost a zatím to tak není. A můžu vám slíbit, že ať budu kde budu, tak se budu snažit na tyhle témata dál tu pozornost veřejnou politickou nějak upínat. A díky bohu za platformy, jako je třeba Platforma pro sociální bydlení a za další entity, které se snaží v těchto oblastech iniciovat ty důležité systémové a legislativní změny, protože nejsme na tom dobře v téhle oblasti. Jestli k té první části otázky, já osobně si taky nemyslím, že by tady demokracie nebyla, ale naprosto souhlasím s tím, že je ohrožena a je ohrožena tím, že podléháme vlastně takovému nějakému konzumnímu nátlaku, ano, těch bohatých. V každém případě každý z nás má tu hodnotu toho hlasu. Pokud si tu hodnotu a tu naši hodnotu toho volebního hlasu necháme vzít, tak je to prostě náš problém. Tohle to neovlivní Musk. Musk, že nikomu z vás nevezme hlas. On ho může ovlivnit vaše rozhodnutí. To znamená, je na vás, jestli se necháte ovlivnit nebo ne. A je to zase přetočím. Tady je o to důležitější si uvědomit zásadní roli občanského vzdělávání na jakýchkoliv úrovních. A tudíž zase uvědomit si tu sílu a tu potřebnost prostě té aktivní občanské společnosti. Bavit se o tom, kriticky myslet, přemýšlet. Já si třeba tady v tomhletom prostoru opravdu snažím o to, aby se nikdo nebál otevřít jakékoliv téma, aby se nebál čehokoliv se zeptat, abychom tady diskutovali, abychom se střetávali v názorech, ale aby každý z vás a každý z těch, co tady přijde, nemusel mít odvahu ten názor říct, ale aby to pro něho bylo naprosto normální, abychom se o tom dokázali bavit, abychom dokázali si třídit ty myšlenky, proto abychom se dokázali nějakým způsobem rozhodovat právě v těchto věcech. Pokud si necháme vzít svůj zdravý rozum, necháme si vzít svůj volební hlas, demokracie skončí. Souhlasím. Děkuju. Další dotaz publika, už jdu dozadu za váma, poprosím mluvit na mikrofon, ať to máme potom hezky na záznamu. Už jsem tu. Děkuji. Mám několik otázek sám na sebe, které bych přenesl na vás. Slyšel jsem něco, že je konec hodnotové politiky, která nic nepřinesla. Tomu jako dost dobře nerozumím, jo? Když to prohlásí premiér. To znamená základ rodiny, kde jsou nějaké hodnoty, to už jako dneska neplatí. Pak mám zase další otázku sám pro sebe, když vycházím z dialogu s někým, kdo je jakoby na té druhé straně, než jsem já. To znamená, volí takové lidi, jak jste říkali vy, SPD, ANO, motoristy. A mě chybí argumentace. Já vyjdu z toho dialogu jako totálně poražený, protože narazím na takzvaného, jak říká Martin Šimečka, na opakovacího osla, ale já nevím, co s tím. Jako, jo. Co byste jako třeba poradili vy? A pak ještě mám další otázku, jak je možné, že dva debilové ve volbách přihlasují génia. Co taky jako s tím? Jo? To znamená, jde tu o inteligenci našeho voličstva, jako já se s tím nevím rady, jako vůbec, jako kdo by mi s tím nějak poradil nebo mi odpověděl na tyto otázky. Děkuju. Taky děkuju.
Ty poslední 2 otázky, já vlastně na ně sám neznám odpověď a asi by se o tom dalo jako hodně komplexně bavit i o tom, jak jste to vlastně formuloval, protože to je tak jako hezky provokativní, ale je to samozřejmě jako podstatně složitější. Ale u té hodnotové politiky, která nic nepřinesla, je to asi něco trochu podobného jako s těmi politickými neziskovkami, kdy tady se jako pod těmi hodnotami jako nehledá něco univerzálního a takže tady hodnotová politika je jenom nějaký jako jeden směr, kam se hodí jako všechno, co se nám vlastně jako nelíbí a myslím si, že asi, abych byl fair, tak by se asi spoustu takovýchto jako praktik našlo i u jako předchozích politických garnitur, to není jenom u téhle, ale že zkrátka ta současná vidí jako nějaké hodnoty jako nějakým způsobem prostě špatné a takže to celé zarámuje jako hodnotovou politiku a pak říká, že to jako teda nic nepřineslo a ten další krok vlastně, v čemž je asi jako zatím nejdůslednější, tak opravdu jde jakoby reálnými kroky proti tomu, aby teda už teda opravdu jako nic nepřinášela, takže asi takhle. Zkusím nabídnout svůj pohled. Já vás teda už nevidím, takže já vlastně nevím, kam mám koukat, tak se nezlobte, ale jestli třeba na mě zamáváte, kde jste byl vy, kdo jste... Jo, děkuju, tak to intuitivně jsem to směřovala doleva a dozadu, tak dobrý. No já se to učím taky, pořád za běhu. Mám takový jako nejužší referenční rámec ve své vlastní rodině, já jsem ze severních Čech, z Ústeckého regionu, z Mostu. Jeden můj brácha je policajt, druhý byl pracovník vězeňské služby. Můj táta pracoval v dole a volí úplně jinak než já, celá moje rodina. A já se pořád učím a sama se pořád jako snažím přijít na to, jak dobře spolu mluvit o těch hodnotových tématech, aniž bychom se buď rozešli s tím, že jsme pořád ve svý úplně jiný koleji a nějak jsme se k sobě aspoň trošku přibližovali. Jo? Takže učím se to taky a různým pokusem omylem někdy se mi to podaří líp se o těch tématech s nimi pobavit a někdy hůř. Už teda rozhodně vím, že nefunguje boj a přetlačovaná a nějaká moje třeba urputná snaha argumentací tu druhou stranu přesvědčit. Hodně mě funguje se jako zkusit trpělivě vydržet ptát na to, proč třeba si tohle myslíš, jako o co opíráš třeba tati tenhle názor a někdy fakt zjistím, že zatím jsou jako klamavý videa, že jako opravdu prostě na tom internetu lítá spousta velmi krátkých, dobře srozumitelných informací, které ale mají jako absolutně patologický základ. Nejsou pravdiví, jejich cílem je manipulovat velmi komplexní témata, komunikovat černobíle, zkratkovitě a ohnout to veřejné mínění směrem, který někdo potřebuje takhle přesně orientovat. Takže funguje mi vydržet v tom dialogu, jako být jako v klidu a trpělivě se ptát a zjišťovat a třeba nabízet svou perspektivu, víc jí jako nabízet, než té druhé straně se jí snažit natlačit. Někdy mi to jde líp, někdy mi to jde hůř. Pak si myslím, že je často taky to, o čem mluvíte, téma, který souvisí s třeba i horší fakt jako životní perspektivou některých lidí, kteří můžou mít oprávněně pocit, že i když strašně makají a snaží se žít dobrý život, tak na dobrou životní úroveň nedosáhnou a není to fér. Oproti těm, kteří třeba žijou v Praze a jsou vidět v té televizi a mají se nádherně a ti lidé prostě, myslím, leckdy i oprávněně cítí, že to jako není fér, že oni na ten dobrý, stabilní, hezký život nedošáhnou, i když pracují 12 hodin denně a stejně pořád si nejsou jistí, že budou mít z čeho zaplatit dětem školu v přírodě nebo nájem a necítí se třeba bezpečně ve svém městě, protože ta správa v tom daném místě věcí veřejných a toho veřejného prostoru a té veřejné politiky nefunguje. Takže i to myslím, že je součást problému a myslím, že je důležité se dívat na to, jak se žije lidem různě po té republice a je strašně důležité jezdit za nima a chtít ten dialog začínat od toho místa, kde se oni nachází, kde žijou a nepřistupovat k nim z naší perspektivy, která může být něčem třeba jednodušší, komfortnější a může pak i nám dávat víc kapacity na to zajímat se třeba o nějaká jako vyšší hodnotová témata, než když prostě na druhé straně je někdo, kdo opravdu jako neví, jestli uplatí nájem a prostě obstará všechno, co třeba jeho děti potřebují, byť se strašně snaží. No a poslední možná jenom perspektiva, která mně přijde, že do té debaty možná taky patří, je něco, co si myslím, že souvisí s financema.
A já si myslím, že my jako stát nemáme vlastně dostatečné zdroje v komunikaci těch hodnotových témat. Udělalo se třeba, a teď to opravdu nemá být nějaká agitka minulé vlády, já souhlasím s tím, že vůbec minulá vláda nebyla dokonalá, ale myslím, že řada věcí se fakt povedla hezky, konkrétně třeba v těch tématech, které já mám možnost nějak sledovat. A myslím si, že prostě vlivem fakt jako nedostatečných zdrojů se o tom dobrém spousta lidí v té zemi vůbec jako třeba nedozví. A myslím si, že my v té komunikaci a v té dobré strategické komunikaci a hodnotové komunikaci máme těch zdrojů strašlivě málo. A že bychom potřebovali do téhle oblasti taky alokovat mnohem víc peněz. To znamená vysvětlovat, ale srozumitelně, videi, krátkými třeba rozhovory, proč na některých tématech záleží, proč má smysl třeba investovat do rozvoje paliativní péče, do podpory duševního zdraví, do prevence násilí, do proměny kvality školství. To myslím, že nám jako chybí a že to je i o opravdu jako podvyživené, podfinancované, dobré strategické hodnotové komunikaci nebo komunikaci, která by ta hodnotová témata té veřejné politiky přibližovala, vysvětlovala, srozumitelně nasvěcovala širší veřejnosti. Jo, my třeba máme data, analýzy, spoustu důkazů pro to, proč se mají některé oblasti měnit, proč do nich máme přivést ty veřejné zdroje, přeplněný vězeňský systém, ústavní systém, narůstající násilná kriminalita dětí a mladých lidí, zhoršující se duševní zdraví. Ale pokud nebudeme mít dost zdrojů na to vysvětlit těm lidem, kteří drží moc, spravují veřejné zdroje, jak moc do těchto oblastí má smysl investovat víc peněz, kolik nám to ušetří velkých společenských problémů v dlouhodobém horizontu, kolik nám to ušetří peněz v dlouhodobém horizontu, pokud sem teď dáme třeba víc zdrojů a budeme schopni předcházet rozvoji velkých problémů, hasit včas oheň, který teprve vzniká a ne přijíždět pozdě a už třeba jenom sanovat ty vzniklé škody, tak pořád mám pocit, že budou mít ti manipulátoři, dezinformátoři jakoby obrovské pole působnosti, protože my nedostatečně jako komunikujeme ta důležitá hodnotová témata a ten prostor je jakoby vyprázdněný, ten komunikační. Média se o to snaží, některé organizace, někteří jednotlivci se o to snaží, ale myslím, že do téhle oblasti prostě je potřeba investovat i veřejné zdroje. A myslím si, že ta strategická hodnotová komunikace prostě nám v tuhle chvíli chybí a je v ní strašně málo prostředků a je to špatně. Ale to téma je zase skvělý a velký a zasloužilo by si mnohem víc času. Ale díky, že ho zvedáte. Já bych měl dotaz možná spíše na názor. U nás je poměrně pestrá a myslím si, že i silná občanská společnost a přece teď je u vlády nebo u žezla jakási 3 strany, které v podstatě s širokým spektrem těch neziskovek a nebo občanské společnosti jakoby nejsou v souladu. A potom já si říkám, ty neziskovky, ta občanská společnost, i když je tak pestrá a má širokou základnu, tak někde musela udělat chybu, jako, že neprodala tu svoji práci, jako třeba mají to hodně, jsou vyčerpaní, nebo jsou sabolibí v duchu, nemusíme říkat, lidé vidí, co děláme, nebo to neumí. Jaký je váš názor, že došlo k takovému vlastně rozevření těch nůžek? Poměrně silná slušná společnost, jako velká, a na druhé straně teď jsou u moci strany, které jdou proti mnoha: ekologie, migrace, ochrana menších skupin, minorit. Když teda pominu tu politickou rovinu, protože jsme tady, řekněme, prostě ten občanský sektor, ne politický. Jasně, každý výsledek voleb je důsledek, není příčina. Takže takhle je to potřeba vnímat a já k tomu vlastně můžu říct jenom to, čím jsem začal, že a ono to s ním souvisí, je to prostě slabá komunikace v tom smyslu prodávání toho významu, prodávání těch hodnotových věcí, to znamená smyslu těch hodnotových věcí. Proč má smysl se učit, proč má smysl věnovat pozornost mezinárodnímu kontextu, proč má smysl věnovat třeba kontextu
přesně to sociální, těch rozvírání nůžek, jo, které tady vlastně bylo řečeno. Je třeba si uvědomit, že vlastně v této chvíli nebo ty poslední roky prakticky vymírá střední podnikatelská třída, která vždycky byla takovým stabilizátorem. Z toho se hroutí vlastně daňový systém. My jsme se tady o tom bavili, když jsme měli debatu o Spojených státech. Tím, že tady je velké množství miliardářů, ve kterých se vlastně hromadí majetek a kteří odvádí prakticky nulové daně. Stačí se tady podívat prostě na Agrofert, který víc veřejných zdrojů čerpá, než vrací. A na druhou stranu je tady zase velké množství lidí, kteří jsou, řekněme, na hraně toho, že daně prakticky neplatí. Jo, je potřeba si uvědomit, že tady pokud vyděláváte ročně méně než nějakých 300-400 tisíc, tak prakticky neplatíte daně. Jo, to znamená, tady ta střední nejenom příjmová, ale zejména podnikatelská třída, která tu společnost drží, tak tady není. A tohle to jsou všechno věci, které důsledkem toho je, že vlastně čím dál tím míň finančních zdrojů na ty služby, které vlastně vnímáme my jako kvalitu nějakého života, a zavírají se pošty, prostě jako dostupnost tady těchto služeb, které vlastně nám nějakým způsobem snižují komfort toho života. A tohle to jsou potom všechno důsledky, že lidé hledají alternativu. Hledají alternativu prostě všude možně. A tady si právě myslím, že je velká role občanské společnosti, aby vlastně zacelovala tady tenhle ten nedostatek. A znovu to tady řeknu, prostě už asi po 6. to občanské vzdělávání je hrozně důležité. A myslím si, že tady ta role naše je mnohem výraznější a mnohem důležitější než třeba před nějakými prostě 10 lety a je to velký dluh. A tak, jak říkala tady Klára, právě tady tato oblast potřebuje hodně silnou podporu. Je potřeba si uvědomit, že pokud tato oblast nedostane tu podporu, jakože nedostane od současné vládní garnitury, tak je potřeba ji hledat někde jinde. Jinak z mého pohledu se tady vlastně z toho nedostaneme. Lidé budou pořád hledat a tak, jak před 10 lety hledali věci veřejné, potom prostě hledali ANO a teďka prostě nachází motoristy a tak dále, tak si možná ani nedokážu představit, co najdou za další 4 roky. Asi jenom úplně krátce, že vlastně jsem úplně na začátku vlastně pochopil, že teda z těch neziskových organizací nebo z té občanské společnosti se vlastně stal ten nepřítel, tak jako i kde se vlastně stala ta chyba, že nebyla jako dostatečně vysvětlená ta hodnota vlastně těch institucí a tak jenom vlastně, že ty vstupní podmínky proto nejsou úplně ideální, protože když se podíváme na to, jak vlastně je rozvrstvená ta síť neziskových organizací, tak vlastně ani ti jako znalci toho prostředí tak nedovedou úplně přesně říct, jako kolik těch neziskovek je, protože tady není jako nějaká úplně jednotná prostě asociace neziskovek, která by jako mohla mluvit jako jedním hlasem. Samozřejmě jsou tady nějaké organizace, které jakoby sdružují více těch subjektů, ale rozhodně to jako není tak, že by tady byl jako jeden člověk, který by mohl mluvit za celý nezisk. To si myslím, že vlastně bude asi jako částečně, nebo jedna z těch odpovědí, že těch neziskovek je prostě, jsou desítky tisíc, takže v tu chvíli, aby jako mluvili jedním hlasem a aby se nějak koordinovaně bránili, tak je jako velice složité. A vlastně z druhé strany si myslím, že když byly asi připravené na lecos, takže i je samotné možná částečně překvapilo, jako s jakou razancí se to vlastně celé začalo dít teďka. No. A pak už jenom jako poznámka, že to prostě celé pramení už jako z dob uprchlické krize, předtím přesně z doby opoziční smlouvy, kterou já jsem nezažil, tak studoval jsem politologii, tak jsem si o tom něco čet chytrýho, že tady ta jako nevůle k občanskému sektoru tady byla vždycky a jenom se vždycky
umístí jakoby na něco jiného, konkrétního a pak tam tak jako chvilku je ta nenávist ze strany té politické reprezentace a teď to má tedy nějaké důsledky. Jestli ještě můžu na vás navázat, jenom doplním úplně zase drobně ještě svoji perspektivu. Já si myslím, že my se potřebujeme jako společnost možná znovu jako bavit o hodnotách a potřebujeme hodnotovou komunikaci vést, potřebujeme osobnosti v politice, kteří budou hájit a chránit hodnoty demokracie, lidskosti, soudržnosti a tak dále. Nebudou se těch témat bát, i když někdy to znamená, že prostě to trochu schytáte, když se zastanete třeba nějaké skupiny, do které se zrovna někteří vaši političtí partneři snaží trefovat a může být laciné k tomu mlčet, nebo se tvářit, že to nevidím a neslyším a pak třeba do mě nikdo kopat nebude. Ale pokud to uděláte a ty hodnoty držíte, chráníte a ta hodnotová témata komunikujete, tak za mě přispíváte k nějaké stabilitě těch hodnot a přítomnosti těch zdravých důležitých hodnot v té dané společnosti. Velká část organizací, nevládních organizací, ale i třeba jednotlivců, kteří dělají úžasné, skvělé věci, naprosto jako fantastickým způsobem, tak dlouhá léta vlastně žili s pocitem, že se tím jako chlubit, neboli to komunikovat, je vlastně možná až skoro jako nevhodný, nebo je to něco, na co, když ty peníze nejsou, tak to nevadí. Na tu komunikaci toho, co děláme, proč to děláme, jaký to má dopad. A já teď vlastně tu komunikaci považuji za určitý nástroj sebeobrany a sebeochrany, protože když prostě v tom veřejném poli nekomunikujete ta hodnotová témata, třeba jako lídr neziskovky, neinformujete o svých aktivitách, o dopadu toho, co děláte, tak je mnohem snazší vás sfouknout, vás označit za toho parazita, odstřihnout vás od těch veřejných zdrojů, ale když vedete kontinuální pravdivou komunikaci o tom, v čem to, co děláte, je užitečné, nejenom třeba těm jednotlivcům, ale i společnosti jako celku, tak ta vaše jako síla v tom veřejném prostoru je prostě větší a je těžší vás očernit, smáznout a vytlačit. Takže já teď vlastně, ale je to něco, k čemu se dostávám jako postupně, tím, jak získávám zkušenosti, vlastně považuji komunikaci za naprosto zásadní nástroj odolnosti, ať už je to neziskovka nebo jakákoliv entita, která se snaží něco dobrého vytvářet. Nicméně donedávna bylo skoro nemožné, když jste vedl organizaci, já jsem vlastně vedla neziskovku 10 let, založila jsem organizaci, která funguje už teď 15 let, působí v oblasti vzdělávání a podpory dětského duševního zdraví, tak musím říct, že vlastně získat grant na kampaň, na spoty, na komunikaci, mít peníze na člověka, na marketing, PR, komunikaci, to bylo strašně těžké vysvětlit, že na to jako je fér žádat peníze, že to není nějaké nice to have, nějaká blbost a že to vlastně není něco, za co bychom se měli stydět. Komunikovat o tom, co děláme, že to není chlubení se. Já se to taky pořád učím a někdy se trochu stydím, když dávám jako ty informace třeba na své sociální sítě o tom, co jsme dělali třeba s kolegy na úřadu vlády v nejrůznějších tématech. Někdy může někdo říct, no ty se tam tak jako tlačej a je to jako moc, ale já vlastně jsem zjišťovala postupně, že vás berou prostě ti partneři víc vážně. Není pro ně tak jednoduché vás pak třeba jako zamáčknout jak nějakýho mravence a ta komunikace prostě za mě je jako pole, v kterém potřebujeme víc zdrojů a kterému se potřebujeme víc věnovat a potřebujeme se i učit, jak ta hodnotová témata komunikovat tak, aby byla ta naše komunikace srozumitelná, aby se to dostalo ke všem článkům té společnosti. A omlouvám se, poslední paralela třeba ze školství, kterému se jako věnuju celý život. Když jste učitel, když jste lídr, tak v té třídě je strašně důležité, abyste jako vycházel z nějakých hodnot, komunikoval jste k té třídě, z jakých hodnot vycházíte, ty hodnoty jste držel v té komunikaci nějak přítomné, živé, abyste a vlastně je zřejmé, a je to i vědecky prokázané, že čemu věnujete pozornost, co jako vyživujete, co komunikujete, tak tudy jde ta energie těch dětí, tudy jde jejich pozornost, mají tendenci vás potom následovat. Kdežto pokud v tom poli, v té třídě, ty hodnoty, nějaká zdravá pravidla toho, jak spolu fungujeme, jak se k sobě chováme, vlastně přítomné nejsou, komunikované nejsou, tak se tam děje jako řada různých patologických procesů daleko s nás a rychleji, než když to pole je těmi hodnotami vyživené a když se o ně pečuje, když se o nich komunikuje. Tak jenom ještě drobná reakce na vaši skvělou a důležitou otázku.
To byla drobná reakce. Máme těsně před 9. hodinou. Já jsem chtěl ještě dovolit jeden poslední dotaz a už to vypadá, že už se chýlíme ke konci. Možná poprosím Radku tebe, jestli bys nedal jako nějaký poslední dotaz nebo něco, co to tomu dá nějaké 2 plusové, 3 plusové znamenka na závěr teďka ještě té debatě, než to uzavřu úplně. No, hodně se tady mluvilo o médiích, což je vlastně tak trochu moje téma. Já pracuji v České televizi a ještě možná bych na vás zareagoval na ten váš dotaz. My třeba taky ve veřejnoprávních médiích jsme dlouho nekomunikovali o tom, co děláme, protože jsme si mysleli, že to není naše úloha, že to ti lidi ví. A teď zjišťujeme, že jsme to asi celou dobu dělat měli, včetně třeba televizního studia Ostrava, které je tady za rohem a v tom návrhu nového zákona vůbec třeba není zmíněno jeho existence, takže je možné, že regionální studia rozhlasu a televize skončí. No ale otázka na Františka. Vy vlastně jako nezávislé médium, Respekt stojí teďkom sám vlastně na sobě. Jak těžké je třeba udržet se v tom a nebýt příliš aktivistický v tlačení některých těch témat? Jste říkal, že jste vlastně v redakci 7 let. 7 let, no, takže si myslím, že pro mě je to vlastně furt nějaká škola, asi to, jako možná, že kdybych to někdy přestal brát, tu profesi jako školu, že se furt něco učím, tak v tu chvíli bych to měl přestat dělat, takže to beru tak, že se furt něco učím, a takže se učím i to přesně, jak v momentě, kdy jako občansky někde vidím, že se děje něco špatně, tak jak bejt jakoby furt hlavně ten novinář, který něco popisuje, který se snaží předat nějakou jako objektivní informaci, tak to je něco, co je vlastně situace od situace jiný. Myslím si, že v tomhletom směru je prostě jenom dobře, že v tom nejsem sám a že když já něco napíšu nebo když nadhodím nějaký téma, tak je tam celá jako síť lidí, kteří jsou podstatně zkušenější, kteří mi když tak můžou říct, že to jako něčem mluvím, takže to je možná moc zaujatý, nebo když něco napíšu, tak potom editor mi řekne, že bych tam měl ještě jako to nějak jako upravit, tak aby to z toho vyšel jako férový článek. To neznamená jako slepě vyvážený, ale aby z toho vyšel prostě férový článek. Ale jako zároveň, kdybych se měl teda pochválit, což budu snažit dělat víc, tady to asi nemá úplně nějaký jako společenský význam, tak si myslím, že se tady to jako nějaký vnitřní bič na to, abych byl jako fakt hlavně ten novinář, takže se mi jako zatím daří držet, ale zároveň je tam obecně, si myslím, nějaký dostatečný systém na to, aby cokoliv, co by bylo moc nějak doaktivistična, takže by u nás nevyšlo. Díky. Já si dovolím udělat závěrečnou tečku na závěr. Pro mě osobně je občanská společnost kamarád, který pošle generátor z Prahy přes druhého kamaráda, který ho doveze do Ostravy, přes třetího kamaráda, který ho doveze do Bruntálu nebo do Vrbna a tam ten generátor pomáhá vysoušet 5 chalup 2 týdny. Stejně tak je pro mě občanská společnost spolek třeba 5 holek, které se věnují tomu, že upozorňují na domácí násilí a dávají dohromady jako oběti, tak lidi, kteří jsou schopní psychologickým poradit a zároveň to téma vlastně komunikovat ven. A stejně tak je pro mě občanská společnost, nevím, strejda, který kdysi hrál fotbal a vezme 10 kluků hrát fotbal někde tady na vesnici a věnuje jim prostě svůj čas několikrát za rok a třeba je naučí něco a třeba jim dá pár korun na to, aby si koupili dres a kopačky a třeba se dostanou do nějakého týmu. To všechno považuji za občanskou společnost. Jsem strašně rád, že to tady dneska zaznělo několikrát. Jsem strašně rád, že jste přišli vy, protože to snad jako to reprezentuje vlastně to téma dneska. Klára Šimáčková Laurenčíková byla panem prezidentem nominovaná na ombudsmanku. My jsme asi dneska za celý večer, kdo jste ještě neznali, pochopili proč. Bylo nám s vámi strašně dobře a i kdyby to vyšlo, i kdyby to nevyšlo, tak s vaší osobou v jakékoliv roli v občanské společnosti nemám o Českou republiku moc strach. A stejně tak díky Františkovi a Petrovi mám obrovskou důvěru, díky Radkovi a vlastně celému vašemu týmu nám. Bylo nám s váma dobře. Věřím, že jsme dneska zasadili nejenom pár skeptických hlasů, ale že jsme zasadili spoustu naděje. A z toho do toho půjdeme teďka i do dalších zase let a doufám, že nám spolu bude dobře. Takže díky, pěkný večer, díky, že jste přišli a nashledanou. Já musím akorát udělat další pozvánku. V pondělí se budeme věnovat
dalším tématům v rámci ohniska konfliktu. Budeme se věnovat Grónsku a v úterý, protože se blíží výročí osvobození Ostravy, tak se budeme věnovat ostravské operaci, zajímavě z německého pohledu. Takže určitě přijďte. Díky. Krásný víkend.